technickou, ve smyslu pojďme se podívat, co ve vašich knihovnách děláte. A pak je ta třetí sekce, kde doufám, že ještě nějací účastníci budou, která by měla být taková a co dál, protože my toto vnímáme jako takový jako první vstup, první vlaštovku, která buď ukáže, že má cenu se společně nějakým směrem vydat, anebo ukáže, že něco jsou slepé místa. Prosím, vnímejte to, že toto je taková jako komunitní akce, která je organizována spíš z nějakého altruismu a chuti se bavit a potkávat, a není to jako úplně super profesionální akce, kde by úplně všechno šlapalo. Tak a když se občas neuslyšíme, nebo některé věci budou vypadávat, tak to prostě vnímejme, že to tak k tomu prostředí asi teď patří. Dámy a pánové, co budeme používat za nějakou komunikační věc? Já bych chtěl, aby v té poslední fázi, té před druhou hodinou, té sdílecí, jsme případně zapojili naše kamery a mikrofony a povídali si. Ale ono si povídat ve 122 lidech úplně teď v tuto chvíli nejde. Proto jsme pro vás nachystali v chatu, a jestli je tady Natka, taky poprosím, aby jsme to hned vyzkoušeli. Děkuji, Natko. Jo, chat najdete tak, že v pravém horním kvadrantu je taková bublina. Když na ní načtete, tak tam vidíte ty příspěvky. A když si kliknete na menti.com a opíšete si to číslo, které tam je 52 50 98, tak teď to bude koordinace klikání a mé poslouchání mě, tak se vám objeví služba, kam bychom vás poprosili, abyste v tuto chvíli napsali, jak vlastně ve vašich knihovnách, těm makerspace, dílnám, laboratořím, hubům, tržištím říkáte, co vlastně, jak to buď teď označujete, anebo jak do budoucna byste to označovat chtěli, protože ta terminologie je velmi široká a my občas budeme mluvit o dílnách, občas o digitálních učebnách, občas o laboratořích, a vlastně nás teďka tak jako zajímá jako taková první ledolamka a zkouška nástroje, jestli máte vy pro to jedno slovo, buď které už teďka typicky používáte, a nebo které plánujete používat. A my se k tomu potom v průběhu semináře dál dostaneme. Tak jo, 10.05, omlouvám se Vítkovi, že jsem mu vzal pár minut, ale případně to dáme potom do pauzy. Vlastně tam jsou plánovány nějaké pauzy, ale je dovoleno, abyste v průběhu semináře odcházeli a konzumovali kávu a vlastně si to nakoncipujte, jak potřebujete. To znamená, že pauzy jsou spíš jako něco, co bude asi vychytávat případné časové skluzy, než jako něco, co bychom asi reálně měli. Ale výhoda digitálního prostředí je, že si to ty pauzy a hygienické pauzy a jiné dokážete udělat tak, jak potřebujete. Tak jo, tak menti tam je a pojďme na to. Prosím Vítka, jestli by se mohl připojit, Vítka Richtera, a velké díky, že vzal tady tu vstupní prezentaci. Pokud budete mít ještě na Vítka nějaké dotazy a případně na další řečníky, tak Natálie ještě nazdílí teďka do chatu znovu menti a takové čísla. A to znamená, když se budete chtít Vítka Richtera, Petra Štiříka, Laďky Zběču, Suché a dalších řečníků na něco zeptat, tak tam vlastně najdete tu stránku plus ten kód a tam můžete klást dotazy. A aby jsme to nepsali do tohoto chatu googleáckého, který není úplně na tento způsob komunikace ideální, abyste případně viděli, jaké příspěvky nebo na co se ptají ostatní, a můžete to tam i lajkovat. To znamená, když tam třeba bude 20 otázek a vy řeknete, jo, tato mě opravdu zajímá, tak zároveň tu otázku posunete nahoru. Pane doktore, vítejte mezi námi. Vítku, prosím tě o tvůj příspěvek. Dobrý den, zdravím vás. Já si napřed pustím ale prezentaci, jestli to zvládnu. Vidíme prezentaci, skvělý. Je to tak, vidíte? Vidíme. Vidíme, děkuji. Tak vás všechny zdravím, já vás nikoho z vás nevidím, ale snad to nebude vadit. Já ve svém úvodním povídání bych se nechtěl věnovat makerspace, laboratořím a dílnám v knihovnách, ale chtěl bych se trošku zamyslet nad proměnami současných knihoven. Mě přednedávnem kolegyně Eliška Bartošová požádala, abych poslal do některých elektronických konferencí
informaci o tom, o novém projektu nebo o nové webové stránce, co dokáže knihovna, kde se vlastně snažíme soustředit informace o zajímavých aktivitách, které knihovny dělají, a především o aktivitách, projektech, které se povedly, které jsou zajímavé, které přitáhly vlastně své diváky nebo účastníky a které vlastně je užitečné nějakým způsobem sdílet, ať už tedy ve vztahu k nám jednotlivcům, knihovníkům, nebo také knihovnám, ale myslím si, že je to také zajímavá webová stránka pro naše provozovatele nebo zřizovatele knihoven, pokud byste chtěli dozvědět, co vlastně současné knihovny dělají, co znamenají a jestli by třeba uvažovali o tom, že by do knihovny investovali, aby věděli, k čemu vlastně knihovnu mohou využít. Jistě víte, že já do elektronických konferencí posílám hodně zpráv a samozřejmě lidé na to také nějakým způsobem reagují. A na tuhle informaci o tom webu, co dokáže knihovna, mi přišla jedna zajímavá reakce, kterou bych si vlastně vytáhl jako motto svého povídání a myslím si, že je užitečné si to přečíst, takže uděláme to. Slovo knihovna je od slova kniha, tedy nikdy knihovny nesmí podlehnout tak hloupému tlaku, aby se nuceně stávaly veřejným internetem, knihovnami stereček, rukodělnými dílnami či přednáškovými sály, vše pouze do určité únosné míry. Knihovna by navždy měla zůstat knihovnou a knihy by nikdy neměly být žádnými pochybnými či inovátorskými idejmi zničeny, likvidovány či dehonestovány, takže i práce knihovníků. Myslím si, že právě v souvislosti s tímto citátem je dobré se podívat vlastně na priority, tak jak jsou vlastně knihovnami v současné době uplatňovány. Když se podíváte do jakékoliv koncepce jednotlivé knihovny, do koncepce knihoven České republiky, když se podíváte do zahraničních knihoven, tak vždycky tam najdete vlastně tři oblasti, tři priority, já bych řekl tři cesty, kterým se vlastně současné knihovny výrají. Je to jednak tradiční knihovna s knihami a půjčováním, potom digitální služby, které reagují na to, co nás v podstatě dlouhodobě pohlcuje, a potom je to ta oblast rozšíření funkcí knihoven jako vzdělávacích, komunitních, kulturních center. Myslím si, že je zajímavé se na tyhle ty trendy podívat z hlediska statistiky, z hlediska tvrdých dat. Dneska o naší době říkáme, že je postfaktická a dost často interpretujeme některé věci bez znalostí faktů. A já se teda na tyhle tři oblasti podívám z hlediska celostátní statistiky. Tady máme tu situaci, dalo by se říct, tradičních knihoven, tradičního půjčování. V roce 2005 to byl takový vrchol z hlediska této služby. V tom polistopovém období vidíme, že knihovny tehdy vykázaly 72 milionů půjček. 14 let potom, v roce 2019, už to bylo jenom 51 milionů půjček. My jsme teda během 14 let ztratili 20 milionů půjček. Když se podíváme na tu druhou křivku, která ukazuje fyzické návštěvy, tak ona se zdá rovná, ale i tam zaznamenáváme výrazné poklesy. Před několika lety vlastně knihovny navštívilo asi 24 milionů návštěvníků a v loňském roce už to bylo něco přes 22 milionů. Je potřeba si uvědomit, že pokud tady mluvíme o těch poklesech, tak se to týká všech knihoven, velkých i malých. U těch velkých to do budoucna nemusí znamenat nic tragického, takže ubude několik pracovníků ve výpouštině nebo něco podobného, ale pro ty malé to může znamenat i zánik. A když teda uvažujeme o budoucnosti, tak knihovny, které zůstanou u toho tradičního půjčování,
tak musí počítat s tím, že když to velmi, velmi dobře dopadne, tak zůstanou na stejné úrovni, ale spíše říkat s poklesem. Pokud se podíváme na tu druhou oblast digitální služby, protože je to tak, jsme lidé a vlastně stále více se náš život a naše činnosti digitalizují a samozřejmě naši uživatelé chtějí také digitální služby, tak ty čísla vypadají relativně optimisticky, ale my se nad tím zamyslíme na situací 5500 veřejných knihoven. Když tady třeba ukazujeme graf stažené digitální dokumenty, tak si musíme uvědomit, že to je služba, kterou poskytují největší knihovny, které mají digitální knihovny. A veřejné knihovny v tom obecném slova smyslu v tom digitálním prostoru příliš mnoho nenabízí. My jsme teď zažili pandemii, byli jsme vlastně odpojeni od těch fyzických knihoven a v tom digitálním prostoru zůstalo asi 150 veřejných knihoven, které nabízí e-reading, tedy to počúvání elektronických knih, a některé to neumí ani propagovat, takže ani nezaznamenali nárůst. A v tom si myslím, že je velký problém, my bychom vlastně do budoucna měli rozvíjet digitální služby a měli bychom více v této oblasti nabízet, ale je tam velmi podstatný problém, který se týká primárně autorských práv, co tam jsou přirozené limity, a potom samozřejmě také peněz, protože pokud chceme poskytovat dobré digitální služby, musíme mít hodně peněz. A pak je tady ta třetí oblast, vlastně nabízet v knihovnách služby jiného typu, rozvíjet knihovny ve vztahu k jiným funkcím. Myslím si, že jasnou prioritou je ta oblast vzdělávání, ale samozřejmě také kulturní aktivity, komunitní aktivity a tak dále. Když se podíváme na ten graf, který se ukazuje počty kulturních vzdělávacích komunitních akcí, tak vidíme, že za posledních 10 let přibližně to narostlo od 1/3, takže to je velmi pozitivní trend. A když se podíváme na ty fyzické návštěvníky a máme trošku rozpitvané, tak vidíme, že klesají samozřejmě návštěvníci výpočtních služeb, že se klesají návštěvníci internetu a mírně stoupají právě návštěvníci těch vzdělávacích, kulturních a jiných aktivit. Když se zamyslíme nad těmi všemi cestami, nebo těmi cestami, já bych chtěl zvlášť zdůraznit, že by ty cesty neměly být stejny proti sobě. Nebo nemělo by to být chápáno, že se vlastně rozcházíme a že jedna knihovna se vydává touto cestou, druhou cestou a tak dále. Já si myslím, že to je nutné chápat jaksi spojitě, a že vlastně všechny tyto tři cesty, pokud je v určitých proporcích uplatníme, mohou vlastně přispět k tomu, že knihovna bude vnímána skutečně jako zařízení užitečné pro současnou dobu, pro naše současné uživatele, anebo pro ty, kteří vlastně do knihoven zatím vůbec nechodí. Když uvažujeme o tom, v jakém smyslu nebo v jakých proporcích vlastně ty jednotlivé cesty nebo priority uplatňovat, vždycky si musíme uvědomit, že každá knihovna, každé místo asi bude trošku odlišné a bude nutné nějakým způsobem aplikovat to v různých proporcích, protože naše okolí je jiné, požadavky našich zřizovatelů jsou také jiné a možná, že máme také trošku jiné uživatele. Vrátím se k tomu původnímu motu. Já si taky myslím, že by knihovna navždy měla zůstat knihovnou, ale musíme vlastně realizovat tu proměnu, musíme se měnit. Nemělo by to být samozřejmě nějaká nucená změna, která, kde nás někdo nadřízený, ale měli bychom vždycky vycházet z potřeb těch, kteří nás potřebují, kterým chceme pomoci, anebo které chceme přitáhnout ke svým službám. A já bych tedy na závěr vám chtěl popřát šťastnou cestu a úspěšné makerspace laboratoře a dílny v knihovnách, protože bych řekl, že to k moderní knihovně samozřejmě také patří a může patřit. Děkuji za pozornost.
Vítku, moc krát děkuji. Já hned využiji ten nástroj na podávání otázek a tam se objevila otázka. Jedna jediná, tak nemám složitou práci ve vybírání. A ta otázka je, jak jste spokojený s projekty podávaný do VISC 3 realizující makerspace nebo digitální dílny. To znamená, dotační projekt VISC 3 umožňuje pro knihovny budování těch dílen a jestli je nějaká tvoje reflexe asi toho, co za projekty tam chodí a jaká je jejich kvalita a rozmanitost a propracovanost. Myslím si, že letošní rok je druhým rokem, kdy vlastně v prioritách VISCu se objevila ta možnost získat finanční prostředky nebo podporu na vybavení těch laboratoří, makerspace a tak dále. Tak zatímco v loňském roce to bylo, myslím, na úrovni 2 nebo 3 knihoven, tak v letošním roce se vlastně k tomuto tématu přihlásilo asi 30 knihoven, tak si myslím, že je to téma, které táhne. Velmi, velmi mě potěšilo, že kromě těch knihoven, které přímo mířily na ty makerspace nebo na ty dílny a tak dále, bylo ještě 90 knihoven, které žádali různá zařízení právě na vzdělávací činnost, ať už tím myslíme datové projektory, plátna, ozvučení a tak dále. Takže vidět, že knihovny se vlastně tou novou oblastí nebo těmi novými funkcemi opravdu intenzivně zabývají a že usilují o tom, aby měli k tomu také dobré vybavení. A myslím si, že si to všichni můžeme pamatovat, protože v září, tady o září bude vyhlášeno další kolo VISCu pro příští rok a ta priorita makerspace, laboratoře a tak dále tam určitě bude a budete to moci použít. Dobře. Mnohokrát děkuji a posunuji slovo sám na sebe. Vítku, jestli tě můžu požádat o zrušení sdílení prezentace. Teď jsi jako hlavní prezentující. Děkuju, skvěle. Já tady nazdílím teďka výsledky z toho, co jste teďka vy sami vyplňovali, jak tomu u vás knihovně říkáte nebo plánujete říkat, tak tady v tuto chvíli vede dílna, ale objevil se tam makerspace, laboratoř. Tam asi, to mě připadá zajímavé, že tam asi se jako ukáže, že ty různé koncepty podle toho, co tam dávají za důraz a jaký je ten kontext a co tam je za pracovníky, tak si to i budou pojmenovávat. Tak vlastně bych, já osobně neočekával, že by mělo dojít v blízké době k nějakému úplně jako sjednocení a že bychom to terminologicky měli nazývat jako jedním názvem, protože pokud to bude víc digitální, tak to bude směřovat nějakému názvu, pokud to bude víc rozvoj nějakých jako reprografických nebo tvořivých aktivit, tak to může mít asi jiné konotace a směry. Nazdílím své slajdy, jestli se mi to podaří. Ztratili se mě slajdy. Pomoc. Já se musím otevřít. Jenom ještě k tomu, co říkal Vítek, my v rámci přípravy na všechno sdílím. My v rámci přípravy na tento seminář jsme požádali jednoho studenta, Jáchyma Kubáčka, aby za tento rok prošel tu veřejnou databázi těch podpořených projektů na VISC 3, aby nad tím právě udělal takovou nějakou jako analýzu toho, jaké knihovny tam vyloženě píšou, že dělají nějaké digitální dílny a které tomu tak jako spíš směřují a které tam mají nějaké objekty, technologie, ale nenazývají to. A asi jeden z výstupů tohoto semináře by i mohl být, že tady tu ten veřejný Excel vám, těm, co jste přihlášení, pošleme a tam vlastně jako může, tam v tom filtru uvidíte, kdo z okolních knihoven kolem vás případně by stál za to, abyste ho mohli kontaktovat. To, o čem jsem já chtěl mluvit v následujících asi 7 minutách, mělo být jenom vlastně jako taková základní úvaha. My tady ty různé dílny a laboratoře sledujeme, že ve světě to hnutí je někdy od roku
2005, kdy a kdybychom to ještě vzali na nějaké hnutí hackerspace, tak to jsou nějaké třeba 90. léta. To nebavíme se o něčem, co by byl teďka nějaký jako top trend, ale o něčem, co ve světě už probublává nějakou dobu. A když se podíváme na různé publikace, tak vidíme, že od roku 2013, především v tom anglosaském světě, k tomu vznikají různé návody a metodiky a publikace, jak vlastně něco jako makerspace, tvořivé prostory v knihovnách budovat. A tam se ty směry rozlišují, že jednak jsou to, jak to dělat ve školních knihovnách, jak nabídnout ve školní knihovně nějaký prostor, který dokáže potom interdisciplinárně pomocí technologie propojit různé projekty a jak ta knihovna potom slouží jako takový jako projektový hub pro tu školu. Pak tam vidíme ty městské knihovny, jak to vlastně budují třeba ve vztahu k funkční nebo čtenářské gramotnosti nebo k nějakým jazykovým kompetencím, že potom vlastně ty různé 3D tiskárny a ozoboti a lega tam neslouží jako prostředek samoučelný, ale že to slouží buď k nějaké rozvoji tvořivosti, nebo je to přesně zaměřeno na nějaký jako kompetenční model. A ten třetí směr je, jakým způsobem to využívají akademické, potažmo univerzitní knihovny, co vlastně pro univerzitní knihovnu znamená, že ve svém portfoliu služeb nabízí laserovou řezačku a 3D tisk, ale i další nějaké měkké stroje nebo nástroje. Proč jsem tento slide sem dal? Vlastně jako inspirační zdroje k tomu, když si to jako proklikáte a pročtete, tak uvidíte, že máme na co navazovat. Že nestojíme úplně na zelené louce, kdybychom vymýšleli něco a prokopávali tu cestu, ale můžeme stavět na nějakých 5-7 letech zahraničních zkušeností a relativně dobře popsaných. My jsme si říkali, že by stálo za to, aby jsme vlastně vytvořili nějaké neformální hnutí lidí, kteří nějakou takovou věc buď už budují a v republice jsou už 2, 3, 4 roky vepředu a můžou ukazovat těm dalším cimrmanovsky, přátelé, tudy cesta nevede, to jsme prošlapali, zkusili, ale nereaguje na to dobře ani škola, ani komunita, ani pan starosta. A naopak ukazovat příklady dobré praxe, toto jsme vyzkoušeli, takhle jsme to proměnili a to nese nějaké výsledky. Vlastně zajímá nás i evaluace těch věcí a dopad. Když jsme se vás ptali, jaké máte vy očekávání od tohoto semináře, tak tam zaznívaly především tyto věci, jako jak čím to vybavovat, jaké tomu dávat programy, prostorová dimenze. Mám pocit, že je vlastně věc, která v jakékoliv diskuzi, aspoň co já jsem vedl s knihovníky, vždycky zazněla. Jako je to pěkný, je to zajímavý, ale my na to nemáme prostory. A vlastně v nějaký moment můžeme ukázat, že ten prostor může mít 8 metrů čtvereční, jako 150 metrů čtvereční, že i na 8 metrech čtverečních se dá dělat nějaká aktivita. Tyto věci mě připadají zajímavé, případné do té odpolední části. Že vlastně jakým způsobem potom dělat sdílení, nebo jakým způsobem sdílet příklady dobré praxe, třeba právě té dotační politiky, jak psát projekty VIS, které nejenom vychází, ale potom a nakupuje se z toho hardware, ale jsou z toho nějaké výsledky. Já si vlastně myslím, že ta současná doba, ta zvláštní doba koronaviru, nám ukázala, a především nám ve školství, že jedna věc je mít vyřešenou infrastrukturu a vědět, jestli budeme online našim studentům, žákům, dětem přednášet přes Google Classroom nebo Teamsy, ale tam mnohem důležitější je, jakou didaktiku tomu dáme a jakou metodiku a jakou smysluplnost. Jakože první týdny to možná bylo takové jako opojení se tím nástrojem a jeho možnostmi, ale pak přišlo takové to vystřízlivění, aspoň to, co já jsem viděl u škol, a bavení se o tom, co je podstatné a nepodstatné. A vlastně i o tom, co mluvil Vítek, jakože jak to navázat na ty hodnoty a poslání té školy, potažmo knihovny, aby se ty věci synergicky doplňovaly a nebyly v nějakém protikladu. My jsme tady navrhli 10 takových možných scénářů, jak bychom vlastně po tomto semináři mohli zůstat ve spojení. V tom mém příspěvku bylo, chceme zůstat ve spojení, a já jsem si vlastně tak jako odpověděl, že ano, že kdybyste nechtěli zůstat ve spojení, tak už jste se teďka odklikli, ale že nějakým způsobem chcete být ti, kteří chtějí dostávat o této problematice nějaké informace. A těch 10 scénářů říká, že chcete vědět, že někde něco existuje. To znamená kontakt na knihovny, které buď
podávali nějaký disk, anebo se aktivně k tomu přihlásí. Sice na to žádné dotační peníze nečerpáme, nemluvíme o tom na konferencích, ale už rok, dva, tři tady něco jako rozvíjíme. Rozvíjíme to třeba v malém, ale chceme, aby o nás bylo vidět a jsme ochotni se o tom bavit. Ta druhá rovina je, chceme se jednou za čas, za měsíc, za dva, za tři měsíce takhle jako potkat a promluvit se o těch věcech a směrech, jak to jako postupuje. Možná si někdy jako postěžovat na prostory nebo starosty nebo na něco, co nám tam háže ty klacky pod nohy. Ta třetí dimenze byla, že k tomu můžeme, pokud bude chuť, dělat nějaké vzdělávací akce. A teď, když říkám, že můžeme my, tak tím nemyslím nás jako Masarykovu univerzitu, potažmo KISK, ale že vlastně tam vnímám, že ta hodnota je v těch knihovnách, kde tam prostě se někdo specializuje na práci s ozobotem, někdo může pracovat velmi dobře s 3D tiskárnou, někdo jiný má velmi dobrou zkušenost s řezačkou, laminovačkou a termolisem, jako na nějaké věci, jak vlastně vytvářet nějaké knižní služby a je ochoten takovou akci udělat. Čtvrtá je databáze lektorů, protože si uvědomujeme, že jedna věc je pořídit hardware a druhá věc je, že k tomu chceme, aby naši knihovníci a knihovnice a dobrovolníci dostali nějaký jako vzdělávací background. A není zase mnoho lidí, kteří by byli schopni tu věc technologickou ostatní nějak jako naučit v nějakém našem kontextu. Většinou ti lektoři, kteří to někdy dělají jinde, tak očekávají, že se setkávají s políbenými ajťáky, kteří všemu rozumí a všichni vždycky to dělali, což si myslím, že tak vždycky být nemusí. To znamená vzdílená lektorská databáze na různé témata od multimédií, interaktivních nějakých aplikací až po nějaké technologické. Pátá byla, že určitě vytváříte, i my vytváříme nějaké lekce, tutoriály, postupy, návody, provozní řády a to by vlastně mohlo být součástí toho, že si to tak jako posíláme, že nezačínáte teďka ve vaší knihovně od začátku, vlastně nebudujete to, jak napsat ten návod a jak udělat proces zaškolení na nějakou technologii, aby to nakonec byla bezpečnost práce, aby se něco nepoškodilo a jakým způsobem platíte za filament a materiál, že ta věc, když už někdo jednou vytvoří, tak se dá naškálovat na další organizace. Šestka, chci kámoše mentora, to byla dimenze, chci se o tom s někým bavit, chci si vytipovat někoho, kdo už v té oblasti, já ho definuji, že je dál a chci si s ním třeba zavolat nebo se s ním potkat, mít jako mentora ve smyslu, nemusím to psát hromadně všem do konference knihovna, že potřebuji s někým větší pomoci, ale vím, že tady v republice existuje kolega, kolegyně, kteří jsou ochotni mě pomoci. Exkurze, sedmička, osmička, to digitální doba, online je skvělá, ale fyzický kontakt a šáhnutí si na regál, knihu nebo na technologii, to asi nic nenahradí, to znamená ta dimenze. Ano, jsme ochotní někam jezdit a ano, jsme ochotní někoho hostit. Devítka je, my tady asi tři roky máme na KISKu kurz zabývající se nějakou jako kreativní laboratoři, potažmo rozvojem informatického myšlení, potažmo budování komunitních knihoven a vlastně přemýšlíme nad tím, jestli od příštího semestru nebo někdy později to nenabídnout ten náš akademický kurz nějaké širšímu zájmu, protože a bylo by to digitálně, tak by to vlastně jako umožnilo najednou spojit ty naše studenty s vámi jako teoretiky a praktiky. A ta desítka je jako vytvořit nějaké aktivní jádro. To znamená jako někoho, koho to zajímá víc jako téma, jak někoho z vás zajímá akviziční politika více nebo využití literatury při práci s mládeží, tak předpokládám, že tady budou i ti z vás, kteří to téma je zajímá v nějakém širším kontextu a chtějí případně se zapojit. Když tam vidíte ten formulář a já ho ještě dám do chatu, tak tam prosím případně za vás osobně naklikejte, o co byste stáli. A my to vlastně potom jako vyhodnotíme i v té odpolední sekci a řekneme si, co z toho je života schopné a co je potřeba pro to udělat. Jakou energii do toho chceme vložit. My za nás deklarujeme, že do toho nějakou energii chceme vložit. I naši studenti
Pár jich říká, že to je téma, které jim připadá pro jejich jako profesní rozvoj zajímavé a pro nás zároveň je nutné vlastně tam nabídnout i tu druhou stranu, že jedna věc je, že to tady jako probíráme ve školních škamlech a druhá věc je, že potom vidíme, jak v tom reálu to vlastně probíhá, co jsou ty záležitosti. Dobře, tak to je moje. Poprosím Laťku, aby se chystala a já se podívám, jestli mě někdo položil nějaký dotaz. Tomáš tam pinkl ten formulář, jo, ten prosím naklikejte, budeme rádi. A dotaz, tady vidím pořád Vítka. Deset vteřin, prosím. Žádná otázka. Výborně, děkuji. Předávám slovo paní doktorce Laťce Zběčů-Suché s jejím vstupem pracovna obyvák výzkumy. Laťko, je to tvoje. Děkuji. Dobrý den, ahoj. Já se budu snažit být rychlá, protože si myslím, že už se hodně těšíte na to, až půjdeme víc k věci a já budu ještě trošičku kroužit kolem. Tak, já si taky nasdílím prezentaci. A tamhle prezentace se jmenuje Knihovna, obývák nebo pracovna. My jsme totiž v březnu tohoto roku realizovali takový online výzkum na české populaci. Zajímalo nás v rámci projektu sociální inovace v knihovnách, jak je vlastně vnímaná knihovna jako to komunitní centrum, jak je vnímaná ta její komunitní role, protože nám takovýhle výzkum vlastně hodně chyběl. V březnu asi víte, jaká byla situace a my jsme nemohli udělat takový ten klasický reprezentativní výzkum, kdybychom se ptali face to face všech lidí v České republice. Nicméně využili jsme online panel a snažili jsme se, aby ten online panel byl co nejvíc reprezentativní, takže jsme měli kvótní výběr, dotazovali jsme se lidí, tak aby to bylo co nejvíc reprezentativní podle krajů a měst, velikosti obcí, mužů, žen, na věku. Takže máme, dejme tomu, soubor, který je reprezentativní pro online populaci. A oslovili jsme tím přes tisíc respondentů. A ta témata ještě jednou, která nás zajímala, byla komunitní role knihoven, důvěryhodnost knihoven a taky prestiž a image knihoven a knihovníků. A já si tady vyberu jenom pár grafů, které jsou relevantní pro tu komunitní roli. Nás popravdě nenapadlo se zeptat přímo na nějaké makerspacey nebo dílny, ale možná to, co tady ukážu, tak bude nějaké východisko, abyste věděli, jak na tom, nebo aby jsme věděli, jak na tom knihovny jsou, když se do něčeho takového pouští. Zjistili jsme, že to povědomí o tom, že knihovny něco takového dělají, tak je docela vysoké a hodně lidí souhlasí s tím, že knihovny pomáhají propojovat lidi, pomáhají tvořit komunitu kolem knihovny. Dokonce i, že lidé můžou využívat prostoru knihoven pro své vlastní aktivity a že podporují kreativitu u mladých. Já jsem tam byla, měla jsem takové podezření, snažila jsem se dívat se na to, jestli se to náhodou, tyhle ty názory právě u těch mladých neliší a zjistili jsme, že se liší docela maličko, že mladí s tímhletím výrokem, třeba knihovny podporují u mladých jejich kreativitu, nebo že mohou knihovny využívat, tak jsou jenom lehce, jakoby nižší ta procenta toho souhlasu. Další slide je zase soubor nějakých výroků, co by knihovny měly dělat. Měly dělat. Ne to, co knihovny dneska dělají a o čem lidé ví, ale co by knihovny měly dělat. A tady zase je obrovský souhlas s tím, že knihovny by měly být společenským centrem obcí a komunit. Takže to je možná taková dobrá zpráva pro vás, že jako lidi už jsou nachystaní. A když nás ještě zajímalo, co lidi dneska vlastně v knihovnách dělají, a možná, že je to nějaký taky podnět pro ty statistiky, které se aktuálně sbírají oficiálně a které ukazoval pan doktor Richter, tak my jsme se ptali na vzdělávací akce v knihovně, kulturní akce v knihovně, samozřejmě na půjčování knih. A vychází nám to trošičku jinak, je to pravděpodobně právě tím online výběrem.
ale dali jsme tam víc možností. Dali jsme tam třeba možnost využití prostoru či zázemí knihovny. A tam nám to vyšlo víc než právě ty kulturní akce a vzdělávací. Protože jsme si říkali, že tohle by mohlo být jedno z těch aspektů využívání knihovny jako nějakého komunitního centra. Takže možná nějaký podnět, že by stálo za to třeba rozdělit to využívání knihoven nejenom na kulturní a společenské akce dohromady, ale třeba kulturní a vzdělávací akce zvlášť a pak ještě nějaké využívání prostoru nebo další, možná vymyslíme nějaké další věci. Když se bavíme o komunitní roli knihoven, tak to už je takové skoro otřepané. Bavíme se o knihovně jako o obýváku města. My jsme si to chtěli ověřit, jestli teda ta knihovna je vnímaná jako obývák města. A zjistili jsme docela překvapivou věc. A ptali jsme se jakoby projektivně. A ptali jsme se na to, kdyby město bylo byt a knihovna a jeho částí, tak jakým pokojem by byla. A zjistili jsme, že by nebyla obývacím pokojem. Zjistili jsme, že by byla pracovnou. A nicméně, teď jsem to řekla hodně vyhraněně, není to tak, je to buď obývací pokoj nebo pracovna, ale víc lidí souhlasilo s tím, že by to byla pracovna. Jsme měli hned veliké podezření, že za to můžou univerzitní knihovny a vědecké knihovny, tak jsme se podívali na tyhle ty druhy knihoven zvlášť a u těch univerzitních a odborných to opravdu tak vychází, že pracovna je ta největší část, ale u obecních, městských a krajských knihoven je to zhruba půl na půl, pracovna a obývací pokoj, ta procenta se tam téměř neliší, 39 versus 41%. Takže zase zajímavá možná informace, že ta knihovna nemusí být jenom obývák, může být pracovna. A nás nenapadlo se zeptat na to, jestli by byla vnímaná jako dílnou. Ani nám to tam nikdo nedal do toho jiné, tak slibuju, že jestli tenhle ten výzkum někdy budeme opakovat, takže to tam zařadím a jsem hrozně zvědavá na to, jak to třeba dopadne za několik let, až vy všechny ty makerspacey otevřete a zažijí se. A to, co nás ještě zajímalo hodně, protože se o tom hodně bavíme, a je to taková dojmologie, byla image knihoven. Jak jsou knihovny vnímané? A když se dělá image nějakých značek, tak se dost často používá semantický diferenciál, kdy se říká, nebo kdy se dává vybrat lidem, jestli je to moderní nebo tradiční, jestli je to inovativní nebo neinovativní. Tak jsme to samé zkusili pro knihovny. A nechali jsme lidi umístit na takové veliké škále, jestli jsou knihovny nudné nebo zábavné, tak jsou někde mezi. Jestli jsou výjimečné nebo obyčejné, tak trochu výjimečné jsou. Jestli jsou pestré nebo jednotvárné, trošku pestré, ano. Ale inovativní moc nejsou, spíš jsou vnímané jako tradiční. Jsou vnímané hodně jako bezpečné, bezpečné místo, bezpečný prostor. Světové provinční, tam je to tak napůl. Trošku jsou významné, ale jsou hodně přátelské a tohle se ještě zvýšilo, když jsme se ptali na tu konkrétní knihovnu, kam ten člověk chodí. Takže tohle je takové východisko, ze kterého můžete vycházet, když budete přemýšlet o makerspacech. Zkuste se třeba zamyslet nad tím, jak využít všechny ty klady, které tady jsou a zase kde vlastně chcete s tou knihovnou být a podle toho můžete ten makerspace potom navrhovat. To je za mě všechno. Příště slibuju, že tam dáme i dílnu a já jsem hrozně zvědavá, co se stane s těma datama třeba za 3, za 5 let, až ten výzkum zopakujeme a všechny ty makerspacey budou funkční. Děkuju. Paťko, moc krát děkuji. Já bych teďka rád dal slovo do publika, aby se tě kdokoliv na cokoliv ptal, ale neudělám to, že se bojím, co by se stalo. A když se koukám na Menticom, tak tam v tuto chvíli žádná otázka není. Ale já poprosím Natku, aby znovu do chatu napsala ty kódy na ty místnosti. A tam výhoda je, že ty dotazy tam potom ještě můžete klást i zpětně a my se to případně přečteme. A buď se vám teďka něco ještě jako rozleželo, tak a máte dotaz na Laťku nebo na mě, nebo na nabídka předtím, tak klidně tam prosím pište, jo, ať případně tady zahájíme nějakou ještě interaktivitu. Tak jo, Laťko, moc krát děkuji. Teď následuje takový troj příspěvky. Tomáš, Ondra a Veronika, což jsou naši hosté trochu z jiných oblastí než s knihoven a my jsme právě chtěli jako ukázat, jak to hnutí je tady v republice reprezentováno různými organizacemi. Tak já poprosím Tomáše Mejzlíka, jestli by si vzal slovo, řekl, kdo je a má přesně
15 minut na sebe. Tomáši, předávám slovo. Děkuji. Tak já jsem Tomáš Mejzlík a vlastně v tady té oblasti makerspace, FabLabu a otevřených dílen se pohybuju už asi 4 roky a mám fakt jako velkou radost, že nás je tady dneska tolik. Před těma 4-3 rokama tak jsme se potkali a na různých akcích třeba v řádu jako jednotek a je úplně super, že tady je teďka vlastně přes 100 lidí. A rád bych vám teda představil spíš tak jako náš příběh. Já tady nasdílím obrazovku. A náš příběh tady v Brně s FabLabem a jak jsme se postupně vyvíjeli a na konci tam mám i nějaké doporučení, který bych vám, jo, tady musím ještě vybrat správnou obrazovku, to je tadle asi, tak share. Tak snad to teďka vidíte. Je vidět prezentace nebo není? Ano, vidím prezentaci. Super. Tak jo, tak my pracujeme vlastně s vizí všichni na Jižní Moravě, kde Jižní Moravu jsem dal do závorky, protože už se nějakýma dalšíma projektama vlastně vymykáme a dostáváme se na celou republiku, mají možnost osvojit si a rozvíjet digitální řemeslo. A tohle jde přes naše všechny projekty. A ještě teda my jsme zřízený vlastně Jihomoravským inovačním centrem, takže nejsme jako FabLab jako samostatná jednotka, ale jsme zřízený jako větší organizací. Ale na druhou stranu máme celkem dost jako svobody a volnosti v tom a dělat věci, které nám dávají smysl. Tak, a u nás to vypadá takhle. A je to dílna, která má asi 200 metrů čtverečních fyzický prostor a vlastně jsme otevřený tohle fotka z jednoho školení. Máme každou středu a otevřený vlastně FabLab Tour, což je taková prohlídka a školení pro veřejnost, kde kdokoliv může přijít bez toho, aniž by platil jakýkoliv poplatky. A pokud se rozhodne na základě toho úvodu a školení, že ho ty technologie jako 3D tiskárny, laserové řezačky, CNC frézky, elektrodílny a tak zajímají, tak si může zařídit členství, které je vlastně od 150 korun do tisícovky za měsíc, dostane kartičku a pak může samostatně v tom FabLabu fungovat. A jsme součástí celosvětové sítě. FabLab je jeden druh otevřený dílny, která vlastně má jakýsi charter nebo nějaký pravidla, jako který vychází od zakladatelů na MIT v Americe. A těch dílen je po světě teďka 1800, něco přes 1800 všech těch FabLabů a po celém světě, nejvících je v západní Evropě. Jsme otevřená digitální dílna pro primárně studenty, podnikatele a kutily a ty studenty, protože jsme poblíž vlastně kolejí VUTčka, kde bydlí asi 4000 studentů. A každý týden FabLab Tour a školení, to jsem zmiňoval, a ještě jsem nezmiňoval, že jsme otevření vlastně 24/7. A tady máme pár fotek, jak to vypadalo při přípravách. Tohle je, myslím, že z roku 2016, kdy nám dojeli první mašiny jako laserová řezačka, ten prostor vůbec nebyl připravený. A pak nějaký 2 měsíce potom už se tam dával dokupy vlastně nábytek. A v dubnu 2017 jsme otvírali pro veřejnost a mělo to celkem jako velký zájem. A ať už, dejme tomu, z těch lokálních jako politických reprezentací, tak od novinářů bylo tam asi 30 různých partnerů, primátor a firmy velký brněnský a spousta novinářů z celé republiky. A takhle to u nás vypadá, jako když se podíváme na nějaký plánek, jsme rozděleni do 3 místností, je ta vlevo úplně, tak to je nějaká mechadílna, CNC freska, ruční nářadí, nástroje, vrtačky, brusky a takový ty standardní řemeslné věci. A pak je hlavní místnost, která je největší, kde probíhá i ty školení. Máme tam 2 laserové řezačky, asi 15 3D tiskáren, programovatelný vyšívací stroj, řezací potr, termolis a kávovar, celkem důležitá jako věc. A pak nejmenší místnost je naše elektro a IoT dílna, kde máme různé pajky, osciloskopy, multimetry a tak. Ale od samého začátku jsme měli vlastně hodně velký zájem od škol a od studentů ze středních, nebo spíš od učitelů ze středních a základních škol, tak jsme přemýšleli, jak jim víc stříc, aby jsme tenhle prostor jako nezasekali úplně kurzama pro ty. Jo, ještě teda se vrátím, tady jsou nějaké čísla zhruba za rok, nebo přesně za rok provozu, za loňský rok provozu. Počet účastníků workshopů zhruba 1000, počet unikátních uživatelů, který aspoň jako jedinečných uživatelů, kteří za ten rok přišli, 539 a stali se takový systém automatizovaný, který jako můžeme si jednoduše vytáhnout ty statistiky, počet otevření elektrozámku na vstupních dveřích bylo 20 000
A díky tomu, že jsme součástí vlastně podnikatelského inkubátoru, tak měříme i, jak pomáháme jako vznikat a podporovat vznik jako firem a prototypů a tak. Takže tam jsme nějaký procenta. A investice do toho celého prostoru byla zhruba 7 milionů korun ze vším všude. Není to jen vybavení, ale i marketing kolem toho, web, lidi a tak. A provozně nás to vychází zhruba na 3 miliony korun ročně. Tak jak jsem zmiňoval, ten velký zájem od středních a základních škol, tak jsme přemýšleli, jak jim víc vstříc, aby oni nemuseli pálit čas tím, že jezdí k nám. A zároveň jako my jsme jim mohli doručit to nejlepší možné vzdělání a inspirace pro to, aby se nebáli realizovat své nápady, ale prostě se s těma technologiemi seznámili a pomohli jim vlastně realizovat. Primárně o tom to je, podpora tvořivosti těch mladých lidí. Tak jsme vymysleli projekt, který se jako na kraji a na městě a firmám jako strašně líbil. Je to FabLab Experience, je to mobilní verze FabLabu, je to výsuvný vlastně návěs s výsuvným bokem. Vevnitř pak vznikne takový prostor a jako za prvé dílenské, za druhé i vzdělávací. A nám jde primárně o to podpořit tvořivost, chtěli realizovat nápady, zvýšit popularitu STEM vzdělávání. To je zkrátka, která u nás zatím ještě není moc jako známá, ale je to vlastně kombinace různých přístupů, že to není o tom mít jakoby to vzdělání rozdělené do jako vědy, technologie, umění a tak, ale že to je všechno kombinované v rámci jako nějaký projektový výuky a ta zkrátka znamená Science, Technology, Engineering, Art and Math. A tak ten vzdělávání v tomhle podporujeme inspirovat učitele a rozbít například bariéry, které mohou mít jako mladí nějak v hlavách, že tohle přece na to nemám, to není nic pro mě, 3D tiskárna je něco strašně jako vzdáleného, je to složitý, já to nemůžu dělat a tak. A celkem taky jsme vsázeli na to, že díky tomu, že ten kamion, který je fakt velký jako billboard a velká atrakce přijede nějaký menší městečka v Jihomoravském kraji, že to přitáhne pozornost nejen jako té školy, která si nás objednala a žáků, ale i různých zájmových klubů a kroužků a starostů a dalších jakoby těch hráčů, kteří můžou pak se rozhodnout a mají jakoby ty zdroje k tomu, aby mohli rozjet třeba nějakou takovou další otevřenou dílnu v nich v tom městě. Tak a takhle pak putuje cesty primárně Jihomoravským krajem. Tak počet studentů a FabLab Kamenej, ten fyzický prostor navštívil asi 1000 lidí za rok, nebo navštěvuje FabLab Experience zhruba 10x tolik. A pak je tam celkem jako dost hustý, že polovinu provozních nákladů hradí firmy. A máme tam firmní partnery Honeywell, Thermo Fisher, AT&T, to jsou vlastně jako velký brněnský firmy technologický, který chtějí podporovat máme společnou vizi v tom podporovat mladí lidi v tom, aby se nebáli si na ty technologie sáhnout a vlastně jako nejen se učit teoreticky, ale i prakticky se osát. Tak a investice zhruba 10 milionů, provoz taky 3 miliony korun ročně a otevřeli jsme před rok. Tak pak máme ještě takový projektík, zatím je to takový FabLab koutek, kde se nejedná o kompletně vybavený FabLab se všema těma technologiema drahýma, jako jsou laserový řezačky, CNCčka, ale vlastně taková ochutnávka a tam, kam se nemůžeme dostat, nebo spíš tam, kde to mají třeba ty lidi k nám daleko, tak jsme vydržili takovýhle FabLab koutek, kde jsou 3D tiskárny, programovatelný vyšívací stroj, řezací plotr, termoly, jsou to celkem jako jednoduchý stroje. A otevřeli jsme to v rámci Chiquitas Houseu, taky centra neformálního vzdělávání vlastně tady v Brně, na druhé straně Brna. A další koutek budeme rozjíždět nejspíš ještě v příští rok v kreativním vlastně hubu, který tady vzniká. A zhruba investice v nějakých 500 000 korun, provoz cca 100 000 korun ročně, není to provoz 24/7 a je to vždycky v těch místech, kde je třeba nějaká koncentrace lidí a kde, k kterým bychom se jinak nedostali. A tak. Pak jsme se spolu pořádali, v minulém roce jsme srali dokupy s Make More s Ondrou, který za chviličku bude mluvit po mně. A takže k tomuhle asi Maker Fairu nebudu moc víc zmiňovat. Právě ten brněnský navštívilo 7 000 lidí, počet vystavovatelů bylo 100 a měli jsme nějaké 4 000 výstavní plochy plné makerů, workshopů a přednášek. Ale Ondra to asi zmíní víc. Teďka nějaký projekty, na kterých pracujeme a který připravujeme. A jeden z nich je FabLab University.
díky tomu, že vlastně byly teďka zavřené školy a my jsme měli ten tým lektorů a FabLabu Experience a jako nevyužitej, tak jsme bádali nad tím, jaký problémy ten FabLab, nebo jaký otázky vytváří ten FabLab Experience. A to je třeba to, že vlastně my, když přijedeme k té škole, zůstaneme tam týden a nějaký žáky to zaujme, tak oni nemají pak prostor a nemají třeba ani jako kde realizovat dál nějaké své projekty, na které by chtěli a využívat ty technologie. Tak jsme tady připravili vlastně online platformu, která zaprvé vzdělává žáky a studenty v tom prostě v těch technologiích, kterým se chcou dál věnovat. A máme tam v plánu, podali jsme akreditaci na ministerstvo školství a nabízet vlastně akreditovaný vzdělávací kurzy, které jsou teda primárně pro učitele, ale jako není problém to mít pro kohokoliv jiného. A taky tam pro učitele bude vlastně jako budou připravený návody, a jak přímo vzít třeba tu 3D tiskárnu a nějak jako zapojit do výuky různých předmětů, ať už to je třeba biologie, chemie, matematika. Vlastně budou připraveny takovýhle step by step, krok za krokem projekty, a tak, aby ten učitel s tím neměl jako nějakou extra práci navíc, ale my to tady jako připravené, on to pak může jednoduše vzít a vložit do té výuky a vlastně zapojit celkem jednoduše tu technologii, kterou tam zapojit chce, ale třeba ještě neví úplně jak. To byl taky častý vlastně jako dotaz těch učitelů, nebo dotaz takový jako problém, že třeba by chtěli i ty technologie zapojit do výuky, ale neví úplně jak. Takže to asi k FabLab univerzitě a máme odhad, že by to mohlo vlastně jako zaujmout až 2000 studentů ročně. S tím, že chceme dělat vzdělávací programy pro učitele, tak počítáme s tím, že 10 jich navštíví vlastně první rok a 40 pak každý další rok. A hodně to chceme postavit právě na těch praktických lekcích, aby to ty lidi mohli prostě jednoduše vzít a vložit do výuky a nemuseli se trápit s vymýšlením projektů, který prostě budou jakoby přímo na míru těm daným předmětům. A tu FabLab univerzitu, teďka jsme ve fázi rozpracování a měla by být v září z tohohle roku a snad jako už v provozu. Tak a pak tady máme ještě jednu takovou vzdálenou vizi a to je vlastně, jak jsem zmiňoval, že my jsme součást sítě FabLabů a ty FabLaby jsou všude po světě. Těch FabLabů je asi 1800 teďka aktuálně. Tak oni mají jednou za rok takový velký setkání, kde se sjedou prostě na jedno místo 1000 až 1500 lidí z celého světa a celý týden tam vlastně stráví, vyměňují si zkušenosti a sdílí prostě dobrý praxe a tak. A my chceme a cítíme velkou šanci, že bychom mohli vlastně tu kandidaturu letos vyhrát, tam se kandiduje letos, aby jsme v roce 2024 tu konferenci mohli udělat u nás. A bylo by to velká jako příležitost jako získat semka a získat si pozornost a vlastně jako ze zahraničí a dostat semka ty lidi a ukázat, že se Česká republika nebojí vlastně stát se lídrem. Tady jsem nedal teda web, ale můžete se podívat na web, možná ho ještě pošlu do chatu www.fab2024.cz, tam máme trošičku popsaný, je to primárně pro partnery, není to úplně pro veřejnost, ale abyste věděli, o co se zhruba jedná. A tohle víc přiblíží pak, jaký jako dopad to může mít jako lokální do těch našich makerspace a do té naší jako České republiky, tak to pak přiblíží Ondra. Vzpomínám si ještě, jak jsem před těma 4 rokama seděl jako tady před počítačem a dostal jsem jako zadání a za úkol vytvořit nějakou otevřenou dílnu. Tak jsem zkusil sepsat nějaké věci, které bych doporučil všem, kteří začínají. A jedna věc je nakoupit vybavení, ale druhá věc je, a možná jako mnohem důležitější, je vlastně postavit kolem toho atraktivní program, aktivity, workshopy, různé školení, exkurze a hackatony, protože to vybavení tam může sedět a ono to není jako ničím extra, se týče toho vybavení. Tady třeba univerzity mají konkrétně VLTčko, na všech fakultách má podobné vybavení, tiskárny a všechny další věci, akorát jsou prostě zavřený a nemůžou se k tomu dostat, může se k tomu dostat třeba badatel, nějaký vědec, ale ne úplně běžná veřejnost. A hodně to je o komunitě, o tom jako klidně vtáhnout ty lidi, který to zajímá, ještě předtím, než se začne tvořit vůbec jakoby to prostředí. Oni můžou k tomu dát jako dost podnětní názory, nápady
a jak by si představili, že by to mohlo fungovat, jaký vybavení třeba tam pořídit konkrétně v tom daném městě. A se to hodně liší prostě podle toho, v jaké oblasti to je a jaký věci tam ty lidi reálně řeší. My tady máme hodně studentů, takže my jsme celkem orientovaní na ty studenty a pak taky na podnikatele, ale pak je záleží, prostě, jaký části České republiky to je. Tak určitě kvalitní vybavení a jako hodně, hodně velký zklamání, když ty lidi přijdou a třeba něco jako nefunguje, prostě to je jako taky důležitý. A jedna z nejzásadnějších věcí je mít jasně jako ten nadšený personál, který tady té myšlence věří a chce to posouvat dál a dokáže to nadšení předat na ty lidi, kteří přijdou. A který fakt věří tomu, že ty digitální technologie prokážou změnit svět, že díky tomu, že se k tomu lidi dostanou třeba i za mladá nebo nejen za mladá, tak dokážou prostě jako jim to rozvinout potenciál a reálně fakt jako vymýšlet projekty, které dokážou vlastně změnit prostě svět. A asi ta nejdůležitější věc, tak spolupráce s dalšími podobnými dílnami. Je super, že vy se takhle potkáváte tady všichni mezi sebou. A to jsem pak ještě rozepsal víc na dalším slajdu, proč si myslím, a on to tam Petr měl vlastně taky trošku v tom a v té prezentaci, a že je dobrý vlastně jako hodně sdílet, protože provoz, program, marketing a různý třeba účtování plateb a tak, ty knihovny můžou mít často hodně, hodně podobný. Že určitě dobrý tohle sdílet, aby se tam nemuselo vymýšlet kolo jako 120krát, ale třeba vymyslelo jednou nebo dvakrát a pořádně. A taky je to hodně, a tomu věříme vlastně společně s dalšíma takovýmhle dílnama v České republice, že vlastně spojit síly a popularizovat skrz celou jako společnost a takzvaný maker movement, co to přesně je, to zase jako zmíní víc Ondra, ale vlastně jako popularizace těch věcí, kterým se tady věnujeme, tak je nejlepší v tom se spojit prostě a co to dál, dělat nějaký společný akce, medializace a společně podporovat z nich dalších podílen. Tak a poslední takový jako slajdík, který mám, otevíráme FabLaby, otevřené dílny, zapojíme se do hnutí a další lidi toho namáčejme a prostě pojďme to tady rozhýbat. Myslím si, že máme skvělou příležitost a se do toho opřít a poučit se třeba i díky tomu, že ve světě to nějaký rok už funguje, tak se poučit z toho, co jim nefungovalo a co by udělali třeba jinak, kdyby měli možnost to vlastně jako znovu ve velkým rozjet na zelený louce a pojďme to využít. A když tak, kdybyste chtěli, tak tady jsou kontakty na mě a nějaký weby. Tak děkuju za pozornost. A vypínám teda prezentaci. Tomáši, velké díky za tvou prezentaci. Vyvolal jsi otázky. Některé jsou na tělo, jako třeba, že jsi super, tak na to nemusíš odpovídat. Možná jste si v průběhu Tomášovy prezentace říkali, no tak povzdechli, jo, tyjo, jako 4 roky na tom dělají, 200 metrů mají, kamion mají, 8 milionů mají, 3 miliony mají, jakože, a možná jste si jako tak říkali, co všechno vy z toho nemáte, třeba kamion, ale nám připadalo zajímavé vlastně jako ukázat za mě excelentní službu v České republice a zároveň Tomáši, který je velmi vstřícný a ochotný v tom ty věci jako ukazovat a sdílet. Jenom bych teďka, Tomáš tam nakonec ukázal svůj telefon a kontakty, jo, tak teď možná 120 lidí ti píše a něco po tobě chce a tak ty si to případně nějak vyfiltruješ. Tomáši, rychlé otázky a jenom prosím rychlé odpovědi. Otázka byla, kdo vás financuje kromě podniků? Takže je to vlastně Jihomoravský kraj, město Brno, oni financují JIC jako naši instituci, ale zhruba z 50% a z 50% si JIC na svůj provoz vlastně vydělá tím, že konzultuje, pronajímá prostory a tak. Takže my jsme financovaní, teďka to je aktuálně na třetiny, třetina zhruba tím uživatelské poplatky, třetina firemní partneři a třetina vlastně jakoby dotace od naší matky a to je JIC. Jo, díky. Lektory, jestli si najímáte? Lektory máme interní, my jsme si vlastně většinu z nich vychovali, a takže máme tady i třeba hodně zapojujeme studenty, právě třeba z VUTčka, kde k tomu mají hodně blízko, takže máme jako tým asi 15 lektorů nebo jako lidí, kteří dokážou tohle jako odškolit a máme teda spíš jako interní lektory. Mm-hmm. A pak tam byla taková, já vlastně nevím, jestli tu otázku, já ji položím, ale nechci znát tvoji odpověď. Jo. Tam je, lze FabLab začlení do knihovny? Já jsem vlastně si myslím, no nebo jo, chci znát tvoje odpověď. Určitě jo. A
fablabs.io, to zase pošlu do chatu, tak tam najdete vlastně všechny fablaby po celém světě, nebo ne úplně všechny, ale většina z nich je tam registrovaných. A určitě tam najdete i nějaký, které jsou v knihovnách. Vím, že třeba hodně v Nizozemsku, tak vlastně ty knihovny vyloženě fablaby, anebo třeba ty mini fablaby, jak my jim říkáme, fablab kultky jako začleněné. Takže ano. Skvělý. Já si myslel, že ta otázka je tak těžká, že budeš hodně jako rozsáhlej, tato odpověď byla parádní. A poslední, FabLab University, jestli to můžou absolvovat i lidé z knihoven, nebo kdo je ta cílovka, jak se případně k tomu můžou lidé dostat? Jo, určitě. Máme doménu fablabuniversity.cz, ale není tam ještě žádný obsah. Zatím ho máme skrytej, a takže já myslím, že zase můžeme, až to bude v provozu, tak se spojíme s Petrem nebo s Eliškou a můžeme vám to poslat ten odkaz a můžete se do toho zapojit, to je prostě veřejně na webu. A co se týče těch kurzů pro učitele, tak ty jsou samozřejmě taky dostupný, byť je primárně vidíme na ty učitele, ale pokud jako to učitele nezaplní, tak to je dostupný pro kohokoliv. Dobře, Tomáši, ještě jednou velké díky a předávám slovo Ondřejovi. Ondřej, jestli nás vidíte, slyšíte, virtuální prostor je váš. Dobrý den, moc vás všechny zdravím. Můj jméno je Ondřej Kašpárek a jsem úplně nadšený z toho, že můžeme se potkat tohle formou s takhle naladěnými lidmi, jak jsem pochopil. Tak vaše komunita je docela dost silná a to, že vlastně velká část z vás přemýšlí o tom, jestli a jak založit otevřenou dílnu v rámci své knihovny, mi přijde naprosto skvělý. Já v tuhle chvíli zkusím taky nazdílet svoji obrazovku, jestli to půjde. Zkusíme to. Tak. To asi. Tak, teď si nejsem jistý, jestli vidíte, či nevidíte. Zkusím ještě jednou. Den, teď se to zase odpojilo, ale viděli jsme PowerPoint. Chvíli jsme viděli. Tak zkusíme takhle. To bude asi vončo. Tak. Super, vidíme PowerPoint. Tak to je skvělý. Tak ještě jednou tedy dobrý den. Já jsem si pro vás připravil takovou prezentaci, kde bych rád vlastně mluvil hlavně o tom kontextu toho vzniku dílen obecně, abych vám vlastně přiblížil tu současnou jakoby kulturu dílen a hnutí Maker tady v Čechách. Pro mě bylo vlastně velkým překvapením to, že na druhé straně u vás je tak velký počet lidí, kteří o tomhle uvažují. Jsem z toho nadšený, že si myslím, že bychom měli ty síly spojit. Já obecně jsem se k tomu dostal tak, že vlastně v roce 2015, respektive pár let před, jsme v rámci hlavního evropského města kultury připravovali projekt, který se jmenoval Depo 2015, kreativní zóna, v rámci kterého jsem měl za úkol otevřít vlastně coworkingový centrum, inkubátor pro designery nebo firmy v oblasti designu a umění a hlavně teda makerspace otevřenou dílnu. Tenkrát to byla vlastně první dílna v České republice a snažili jsme se ji otevřít tak, aby odpovídala lokálním specifikům. To znamená, bylo to víc řemeslný, bylo to hodně zaměřený na práci se dřevem a kovem a dodneška tam ta dílna funguje. A potom mě osud zavál sem vlastně do Prahy, kde přes pořádání Makerfairu, kterým se právě dostanu, jsem se dostal do Průša Labu, respektive do firmy Průša Research, jedním z největších producentů 3D tiskáren na světě. A vlastně pod křídly tohle firmou jsme měli za úkol otevřít FabLab, nebo prostě dílnu s nějakými vzdělávacími prvky. A to bylo vlastně jako takový klíčová pro mě zkušenost, protože jsem díky tomu byl schopný jakoby vidět ty různý specifika, jak regionální, tak potom třeba rozdíly v té metropolitní oblasti. A na základě toho jsme potom vlastně i vytvářeli tuhle tu naši organizaci Make More, která především se zabývá tím, že se snaží šířit to, nebo podporovat maker hnutí ve městech a hlavně i v regionech, nebo respektive v těch regionálních oblastech. Pořádáme maker fairy a pomáháme vlastně vznikům a dílen, ať už že je přímo zakládáme, nebo že my je konzultujeme. Teďka třeba pro Škodovku jsme vytvářeli dílnu Mladý Boleslavy, nebo její koncept vlastně stejně podobně třeba v Pardubicích pro inovační centrum.
A vlastně snažíme se dlouhodobě těm dílnám dávat možnost právě přesně těch komunikací vzájemných a toho, co jste vy, Petře, právě tak skvěle prezentoval v těch vašich 10 bodech, tak to je vlastně něco, co my jsme si definovali jako jakýsi cíle po 2 letech toho našeho scházení se, který Tomáš už jednou avizoval v rámci teda otevřených dílen v České republice. Ale k tomu se dostanu a myslím si, že o tom se budeme moct pěkně povědět, protože mě to zajímá hlavně i z vaší strany. Tak, obecně hnutí makers, nebo maker kultuře v České republice. Pro mě, ještě asi tady možná. Tak, teď my se slyšíme. Jo. Tak, já bych jenom vlastně rád řekl, že to vychází z nějaké české přirozenosti, samozřejmě tvořit a kutit. Je to něco, co máme historicky vlastně spjato s tou předešlou minulou dobou tady v České republice. Nicméně tento současný hnutí makerů po celém světě se hlavně liší od těch klasických kutilů tím, že tam dochází právě k tomu propojování generací, kdy ta krása starého řemesla, která vlastně jako všeobecně uznávaná, se propojuje s těma novýma technologiema, dochází k zajímavým inovacím. A hlavně a díky tomu, jak už z povahy věci z toho vychází, tak vlastně dochází k těmu propojování generací, kdy ty nejmladší, kteří sledují ty trendy společně s těmi seniory, jsou schopni vlastně vytvářet různý projekty, prezentovat je a vlastně se z nich jakoby poučit. A tohle to jsou ty znaky toho, ty maker kultury. Samozřejmě důležitý rozdíl, nebo tak, jak my to definujeme, když se nás někdo zeptá, kdo to je maker, tak my říkáme, že to je ten jednotlivec, který tvoří, ale zároveň se to nenechává pro sebe, ale snaží se to sdílet. Ať už to je v jakýkoliv podobě, v jakýkoliv formě, v jakýmkoliv stavu toho svého projektu a používá k tomu právě ty online současné technologie, díky open source vlastně nechává nakouknout jakoby pod pokličku a sdílí se i postupy a samozřejmě patří k tomuto síťování, to je i konec konců to, proč jsme dneska tady. Já musím jenom říct, že vlastně jsme vypozorovali, že v České republice chybí to zázemí pro tu podporu. Samozřejmě vznikají školní dílny, různý polytechnické pracoviště, ale ty mají stále jistý omezení právě tím určením, pro třeba, že jsou jenom pro školáky jako doplnění výuky, nebo naopak jsou to třeba jenom technologické inovační centra, které tam pustí třeba jenom své klienty. A tak si myslíme, že by právě stálo za to zabývat se víc tím rozvojem. Obecně k Makerfairu, abyste si dokázali udělat představu, jedná se vlastně o světový koncept, je to taková výstava, my tomu říkáme spíš pouť, nebo taková oslava, festival, kdy se prostě sjede mezi stovky až tisíce lidí, záleží samozřejmě na velikosti. V našich měřítkách je to třeba, že v Praze v roce 2018 přišlo 10 tisíc lidí. Následně, když jsme začali pořádat makerfairy v regionech, tak vlastně jsme se dostali až na nějaké číslo 22 tisíc návštěvníků v součtu. Je to festival, kdy lidi vystavují, co doma tvoří, od prostě žehliček předělaný na toustovače až po prostě poslední modely špičkových 3D tiskáren a zajímavý na tom je, že oni stojí po boku. Znamená to, že vlastně ve středu pozornosti je ten jednotlivec a není to o firmní prezentaci, ale je to hlavně o tom sdílení. A je to vlastně, především ta nálada, která tam panuje, je unikátní. Vlastně je tam taková jako vysoká míra toho nakažení se tou kreativitou a tou tvořivostí, protože člověk prostě odchází po téhle zkušenosti naprosto nadšen vlastně něco dělat, tvořit, pokračovat. Je to taková jako důležitá iniciační rovina. Já jsem si tady pro vás připravil krátký video, ke kterému ještě budu mluvit. Přijde mi vlastně důležitý ilustrovat právě na tom tu rozmanitost.
A to, že vlastně často se v tomto prostředí lidi setkají poprvé mnohdy s těma technologiemi na straně těch návštěvníků, ale mnohdy se taky stane to, že se často setkají právě v těch roli těch vystavovatelů s tím jsou možností prezentovat. Je to mnohdy úplně první příležitost před veřejností a díky tomu se tam úplně obrousí ta hrana těch jako lajků a vedle toho těch profíků, protože vlastně časem lidi zjistí, že ta bariéra je jako velmi mlhavá a že mnohdy z těch lajků se můžou stát jako zajímaví profesionálové. A naopak ty profesionálové můžou v tom laickém světě přesně sloužit jako mentoři a tak dále. Já myslím, že to jsem, doufám, že jsem snad vám popsal tu akci Maker Faire dostatečně. Moje osobní důvod vlastně, proč jsem si vybral, že se budu angažovat tady v té oblasti, je právě ten, že jsem když se jako v diplomce dělal svůj průzkum na téma právě toho, kdy člověk nejvíc zažije jistý jako aha moment uvědomění si a přesměruje nějakou svoji pozornost a samozřejmě je to při té interaktivitě na tom workshopu, je to ta přímá účast na něčem, kde si člověk něco vezme do ruky, co nikdy předtím neměl a objeví v sobě jakousi novou možnost, perspektivu. A myslím si, že právě formou těchto festivalů, kterými se snažíme doručovat do regionu a postupně rozšiřovat, se tohle ten jako to prozření prostě šíří. Zároveň to je velmi důležitá součást toho, vlastně proč tohle, co všechno děláme, že je tam určitá úroveň jako advokacie, kdy my vlastně předtím, než ten festival proběhne, tak se snažíme navštěvovat radní, krajský, městský, různý influencery a důležitý jakoby stakeholdery, když už teda používám tenhle žargon, a snažíme se nastavovat s nimi nějaký klíčový partnerství, který říká, pojďme se otvírat, pojďme spolupracovat s firmama, který třeba do té doby neví, jak tohle uchopit, pojďme si to vzít jako téma, které je napříč kulturou, vzděláváním, podporou mládeže, podporou podnikání. Má to samozřejmě své výhody, protože se nás někde přehazujou, teda nevýhody, protože se nás někde přehazujou jako horký brambor, na druhou stranu je tam od každého něco a vždycky vlastně to v tom hnutí, tom prostě makers hnutí ve výsledku mnohdy nachází právě podporu zejména kvůli té multifunkci a tomu propojování. Takže my vlastně vnímáme, že i součástí té naší práce je jakási kulturní advokacie, a to nejenom teda na úrovni města krajů, ale třeba i na úrovni ministerstev, kde se snažíme podobně diskutovat možnosti podpory rozvoje, řekněme, z toho strukturálního pohledu. Otevřená dílna je jakýmsi vyústěním těchto našich snah. Je to právě, abyste rozuměli, ty Maker Faire mnohdy máme zkušenost s tím, že když se udělou v těch malých městech, tak prostě na to že přijde velký počet lidí, který zůstane pak docela hladový a ptá se, kam teda pokračovat, jako kde se můžu realizovat, ne, přece nebudu čekat, až příští rok přijedete znovu a i s tím kolotočem. Důležité je ještě teda zmínit, že ten Maker Faire není tak, že bychom měli tady nějakých 40 makerů, s kterýma kočujeme, ale naopak je tam dlouhý jakoby sběrný proces takovým jako snowball efektem, kdy se doptáváme a odkryváme ty lokální specifika přes ty jednotlivé kutily firmy, různé projekty, kterým pak dáváme možnost právě vystavovat. A to jenom teda, abych to dovysvětlil a zprátím se zpátky tady k tomu, ty potřeby, ty návaznosti, že tam vlastně mnohdy v těch lokalitách pak chybí to, co vy se zároveň dáváte za cíl. Je to ten způsob toho neformálního technického vzdělávání, je to možnost navštěvovat kapacity, učit se, ale vlastně vytvářet komunitu podobně naladěných lidí, ale zároveň i působit jako služba. Já si myslím, že ještě by tady stálo za to, abych vám zmínil ty různý provozní modely těch dílen, protože to si myslím, že je možná věc, kterou řešíte nebo budete řešit. Abych vám udělal takový jako přehled o tom koloritu, tak ten provozní model může být velmi odlišný. Třeba už zmiňovaný Makerspace v rámci Depo 2015 vznikl vlastně jako součást příspěvkové organizace, respektive OPSky, teď už to psaného ústavu založeného přímo městem. Čili je to zřizovaná služba, tím dosahuje na určitou dotaci a je možno teda
vlastně to členství a to užívání toho prostoru dát za zvýhodněných podmínek. To je jakoby klíčová vlastnost tady toho modelu. Má to svoje výhody i nevýhody. Vedle toho například, co jeden z našich dalších členů, ty naše asociace otevřených dílen, je třeba FoodLab. Je to pražský projekt, který je vysloveně myšlený tak, že prostě združuje budoucí profíky, kterým dává do rukou zajímavé technologie za účelem vytváření společných projektů, ať už za cílem pomoct těm jednotlivcům, nebo i za cílem nějakého vzájemného profitu. Je prostě jako soukromá iniciativa a vlastně může to fungovat taky velmi dobře. Někdy bývá základem neziskovka, kdy je prostě ta služba a ta komunita vlastně především akcentována. Je to například v Brně Hobby Lab, dílna, která se zabývá především na práci s dřevem. A potom nechávám tady prostor pro ten příklad můj, kde byl dílny, kterou já mám na starosti, a to je vlastně firemní lab. Je to lab, který funguje jako podobně, velmi podobně jako zmiňovaný Tomášův Fab Lab. Já zkusím teďka dílní karty. Se zkusím vrátit, bych vám nadílel. Ondřej, já se omlouvám, myslíte, že třeba tak během 2 minut, že vám do toho zvládnete? Jo, myslím si, že jo. Děkuju. Tak. Já se vrátím tady k tomu, abych vám tady ukázal. A nebo já to možná přeskočím, jestli máme jiný času, tak na Fabla, který mám na starosti já, funguje vlastně tak, že má za sebou firmu, kde dopoledne probíhá vlastně prototypování pro firmu a odpoledne se otevře pro členy, čili to vybavení, které do toho ta firma nainvestovala, se vrací tím, že vlastně v tom dopoledním provozu jsme schopni odbavit potřeby, které by do té doby byly outsourcované a vlastně za vysokých nákladů by prostě hrály roli jako v tom rozpočtu, tak my se snažíme vlastně in-house odbavit a odpoledne potom se členama jeden klasický provoz, který už vlastně dobře představil Tomáš. Já bych na to ještě rád navázal tady poslední věcí, která je důležitá právě proto, že zde vzniká, nebo snažíme se vytvořit jakousi strategii podpory otevřených dílen na následující 3 roky. Jejím vyústěním by měla být veliká konference, o které Tomáš mluvil. A to je vlastně ten můj závěr, je to apel především na vás, protože si myslím, že bychom v tomhle to mohli spojit cíly a využít toho, že zde už existuje minimálně, tady máme počet 24 dílen, který nějakým způsobem fungují a mají všechny ty náležitosti, o kterých jste mluvili. Mají vyškolený lektory, mají svoje BOZP, svoje provozní řády, můžou je nasdílet, scházíme se pravidelně a snažíme se vlastně dlouhodobě vytvořit takovou jakousi knowledge, která by mohla v těch regionech pomáhat k tomu vzniku dalších podobných dílen a pomohlo nás posunout vlastně k tomuhle tomu bodu, kdy budeme vědět, že ta úroveň je prostě rozvinutá a různý organizace typu ministerstev za náma stojí. Vzniká i web otevřených dílen, kde si myslím, že vaše místo může být podobně akcentováno. Zatím je to teda rozpracovaná verze, ale můžete se podívat na otevřenédílny.cz a podívat se tam, je tam nějaký způsob zakládání, jsou tam nějaké doporučení. Chtěli bychom vlastně mít tohle jako takovou online bázi. A pokud vlastně máte nápady, jakým způsobem se spolupracovat a propojovat se, vzájemně těžit se z toho synergického efektu, tak tomu budu jedině otevřený. A čekáme určitě na nápady z vašich stran, protože vy pracujete s trošku jinou cílovou skupinou a myslím si, že čím více vlastně ty zkušenosti budeme propojovat, tím můžeme být v základu silnější. Děkuji moc za pozornost. Ondřej, velké díky.
tady z tohoto bloku a i z těch ostatních, pokud někde byla nějaká odkaz na nějakou prezentaci nebo zdroj, tak my se pokusíme to ještě od řečníku jako dát na jedno místo a poslat vám to jako nějaký jako ozdrojovaný dokument. Tak Ondřej, s dovolením se na vás ještě obrátíme. To, co jste případně teďka neproklikl, by mě asi mrzelo, kdyby se ke kolegům a kolegům nedostalo. Ondřej, dvě rychlé otázky. Jedna je, jestli na Makerfair byl někdo vystavovatel s knihovem? No, to je dobrá otázka. No, byly tam spíš jakoby ty možná aktivity, které by se ke knihovám nám vázaly, ale mezi samotnými vystavovateli vlastně knihovny asi nebyly, což si myslím, že je škoda, protože věřím, že přesně ty projekty by se našly, které by mohly být prezentovány. Protože ty dílny samotné vystavují mnohdy. Buď vystavují, jakoby, že prezentují práce svých členů, anebo přijmou nějaký svůj projekt. Někdo se do toho ptal, jo, Hanka a Polička, no, oni tam někde v té online verze byli, tak jestli kolegové z Poličky reagují. Prosím, teď jsem... Ne, pardon, teď jsem myslel, že se někdo zapojí online a řekne, ano, z Poličky jsme tam teďka online byli, nebo v chatu je napsáno, Hanka píše, to jsme dělali workshop na Otíka. A byla by možnost se přijet k vám do Lobu podívat, inspirovat se, poradit se a podobně. MKP, Městská knihovna Pražská, se ptá, jestli by. Rozhodně, my jsme to mohli otevřený a děláme to moc rádi, protože konec konců takhle i my jsme vznikli. Tomáš sám absolvoval taky velkou tour po evropských labech. Já díky Evropskému hlavnímu městu kultury taky a myslím si, že to je to nejlepší, co člověk může udělat. A myslím si, že i v rámci té asociace bychom rádi do budoucna dělali takový pracovní stáže, kdy vlastně někdo přijede na delší dobu, aby to nejenom se mohl nafoukat, ale trošku zažít ten provoz, protože tím se prostě přenáší ta znalost trošku z nás. Jo, skvělý. Ondřej, velké díky. Přátelé, poprosím posledního řečníka v tomto bloku Veroniku a omlouvám se, že selhávám jako moderátor a moc mluvím a protahuje se to už do basketbalu. Veroniko, profotici, prosím. Moc díky, ačkoliv mám teda strach tady z té pozice, že zasahuju do pauzy. To jsme zrušili. Ne, to už pauzy prostě nejsou. OK, tak jo. Moje jméno je Veronika Šancová a já bych vám dneska chtěla popovídat o tom, jak vlastně pracujeme s dětmi v prototypkách. Prototypci jsou neziskovka, konkrétně spolek. A my nabízíme vzdělávací akce, které jsou primárně určeny dětem, ale pracujeme i s rodiči a pedagogy. Ty naše stěžejní témata jsou rozvoj podnikavosti a digitálních kompetencí. Já jenom ten pojem podnikavost lehce uvedu, protože nevím, jestli jste s ním obeznámeni všichni. V podstatě se dá nahradit synonymem kreativita, ale my raději používáme ten pojem podnikavost, protože jde v podstatě o to též uvádět nějaké svoje nápady do reality, ale ty cílové skupiny, se kterými pracujeme, hlavně dospěláci, velmi často kreativitu spojují jenom s nějakým výtvarným nebo uměleckým projevem, takže spíš jakoby převádíme na ten pojem podnikavost. Ty naše formáty akcí jsou velmi rozmanité, takže my vedeme klasické kroužky ve volnočasových centrech, při školách, vytváříme takové malé startupové skupinky i s menšími dětmi, a děláme i takové jako různé víkendové akce, příměšťáky a účastníme se moc rádi i veřejných akcí typu Maker Faire, protože tam se potkáváme i trošku s jinou cílovou skupinou, než na kterou jsme třeba zvyklí v tom volnočasovém centru. Ten náš přístup je strašně praktický. Můj kolega to nazývá tak, že učíme lidi sedět na lavičce. Pro nás, máme jakoby za sebou vlastně background podnikání a z toho taky vycházíme, ačkoliv máme nějaké pedagogické zkušenosti, tak se za pedagogy nepokládáme. A to, co vlastně s dětmi děláme, je, že vytváříme úplně reálné fyzické a digitální produkty. To znamená, že v podstatě podnikáme s dětmi, využíváme jejich zájmu o reálnou práci, jinak mimochodem děti jako pracují daleko radši než dospělí obecně. To podnikání ale samo o sobě není jako naším cílem. Naším
Cílem je děti vybavit nějakými kompetencemi, které jim umožní realizovat jejich vlastní projekty. Takže my nevyrábíme malé biznismeny, ale spíš aktivní lidi. Jenom to podnikání využíváme k tomu, aby jsme demonstrovali některé principy, které se tak pro ty děti stávají jako docela snadno uchopitelnými. Já tady teď vlastně sdílím takový jako graf, který odráží i moji osobní zkušenost. Tím prvním motivem, proč prototypci vznikly, byla jako moje čistě rodičovská potřeba reagovat na to, že moje tři děti s nástupem do školy přestaly volně tvořit, což předtím jako tvořilo hodně v podstatě základ toho, jak jsme spolu fungovali. A tím, jak já jsem vlastně do toho tématu pronikala hloub a hloub i pracovně, tak jsem zjistila, že to není zdaleka jenom moje zkušenost, ale že ten pokles kreativity byl zdokumentovaný řadou výzkumů. Tady vlastně sdílím graf z toho asi nejznámějšího, který provedl George Lund někdy už v 70. letech. A on zkoumal úroveň divergentního myšlení. A tady vlastně krásně vidíte, to jsou výsledky dlouhodobé studie, kdy on vzal 16 dětí a díval se na mistrovskou úroveň jejich divergentního myšlení, přičemž zjistil, že děti v pěti letech ji mají velmi vysokou a pak prudce klesá s nástupem právě do školy. Já asi nebudu zabíhat do toho, proč tomu tak je, protože ty názory se různí. Každopádně tam určitě vstupuje ten moment, že děti si hrozně zvyknou na to tvořit podle zadání. V podstatě reagují jenom na nějaký přesně daný harmonogram a snaží se do něho vpasovat, stává se z toho jako nějaká strategie, která se jim vyplácí. To, co my vlastně se snažíme dělat, je vzdorovat proti tady té klesající křivce a snažíme se dětem umožnit realizovat jejich vlastní nápady. A to od toho prvního nápadu až k nějaké finální realizaci. Já tady je dobrý poznamenat, že vlastně cíleně pracujeme především s těmi mladšími školními dětmi, protože to nám dává větší smysl, než potom lopotně pracovat s puberťáky. Tam už to procento pasivních dětí je poměrně vysoký. A v podstatě vycházet z jejich nějaké vnitřní motivace jako je opravdu velmi těžký, protože to má jenom hodně malý procento těch dětí, což ale neznamená, že nemá smysl rozvíjet i u starších dětí jako kreativní a designový myšlení. Tak, já se tady přesunu. Mám tam jenom takové fotky z našich akcí. Ta rozmanitost je velká. Já jenom vlastně, co to naše snažení obnáší. My se v prvé řadě snažíme vytvářet nějaký prostor a podmínky pro to, aby ty děti mohly tvořit. To má jakoby mnoho různých podob a možností. Jak už tady bylo řečený, tak kreativně tvořit se dá i úplně na maličkým prostoru, v koutku, někde ve třídě. Stejně tak, kde využít jako krásného velkého makerspaceu s velkým množstvím nějakého materiálu, nástrojů a podobně. My tam teda zařazujeme od výtvarného materiálu, což je to nejméně, co můžeme mít k dispozici, ale pracujeme třeba docela dost přirozeně i s technikou. Dětem nabízíme jakoby spoustu různých zařízení a seznamujeme s různými technologiemi. Já o tom ještě pohovořím za chvilku. A snažíme se děti vybavovat kompetencemi, které jim to tvoření umožní bez nějakých fatálních zádrhelů. Ty zájmy dětí se hodně různí, to znamená, že my nedokážeme podpořit úplně každé dítě, ale rozhodně ho třeba dokážeme nějakým způsobem nasměrovat, nějaké třeba specializaci. Do FabLabu už jsme odeslali mnoho dětí se svými tatínky a maminkami, myslím si, že tam byli spíš tatínci. A my se snažíme děti vybavit takovými kompetencemi, aby v podstatě dokázali uchopit ten svůj nápad, nějak o něm přemýšlet v souvislostech, aby si ho dokázali rozvrhnout, popsat, aby se vyhli takové té ztrátě motivace, když se jim něco dlouhodobě nedaří. No a dětem teda poskytujeme podporu jejich vlastních nápadů, i třeba skupinových, protože máme ty dětské startupíky. A zprostředkovaně podporujeme děti přes učitele, protože tam máme akreditované dva programy, kdy se jim snažíme předat tady tu myšlenku, že je možné děti podporovat nějak jakoby v šíři jejich zájmu.
A taky se snažíme hodně, hodně vtahovat rodiče, protože my si myslíme, že to volné tvoření se úplně nejsnáz rozvíjí v rodině, kde je na to dostatek času, je tam možno jakoby přistupovat k tomu dítěti individuálně a někdy se toho rodiče bojí. Mnohdy si s nástupem do školy myslí, že se ta kreativita přesouvá do školy s tím, že dítě vybaví takovým tím kufříkem s výtvarnými potřebami. A vlastně jim ani jakoby nedojde, že ten kufřík je tam většinou doby uskladněn a ne příliš aktivně používán. My máme pro rodiče i takovou jako příručku, kterou rádi jim strkáme do ruky na různých veřejných akcích. Tam máme nějaké rady, jak obecně podporovat kreativitu, jaký je dobrý mít doma materiál, jaké aplikace třeba používáme, které se nám osvědčily, které nikoliv. A současně tam mají třeba takový návod, jak vést děti k tomu, aby si svoje nápady nějakým způsobem zaznamenávali, s tím, že my třeba s dětmi používáme i takovou zjednodušenou verzi Lean Canvasu. Tady mluvím o dětech třeba devítiletých, který jako v pohodě v podstatě to dokážou používat. Tak, my máme velmi dobrou zkušenost s tím, když se děti ve skupině dostanou na nějakou minimální úroveň té kreativity a pochopení toho designového přístupu. Nám se osvědčil formát takových jako 12 úvodních lekcí nebo challenge, během kterých ty děti poznáváme a nabízíme jim nějaké zábavné aktivity, které nám pomáhají vlastně postupně prohlubovat ty jejich kompetence. Naším takovým jako základním úkolem je vůbec probudit v dětech schopnost produkovat nápady, což třeba s mladšími školními dětmi není taková dřina, ale s dětmi třeba 12+, to opravdu není snadný. Jo? Oni ty nápady prostě třeba ani nemají. S tím, že i v podstatě u nich budujeme nějakou chuť a nějaký základní kompetence tvořit, úplně třeba jednoduchý prototypy s použitím kartonu nebo běžného výtvarného materiálu. Takže během těch našich úvodních challenge hážeme z okna vajíčka, stavíme konstrukty ze špaget, to určitě znáte, jsou to dost často ohnutý nějaký jako techniky, které určitě jste někde zažili. Seznamujeme se z robotky, máme sadu ozobotků, taky hledáme inspiraci u konkrétních lidí anebo třeba i u rodičů. Hrajeme si na kverulampy. To znamená, že chodíme s foťákem a fotíme si věci, které nejsou úplně v pořádku a snažíme se vymyslet, jak to udělat, aby se nám líp žilo v tom našem okolí. S dětmi se snažíme tvořit různé myšlenkové mapy, vytváříme komiksy, příběhy a taky demontujeme vyřazenou techniku. A naše nejoblíbenější aktivita je kuchání plyšáků. Jsou dva z výtvorů. Ta aktivita se zdá banální. Jo? Já tady mám i pár potvor kolem sebe. To jsou děti od dětí, kterým jsem to šlohla, protože jinak si každý dítě svého zombíka maskota odnáší. My vlastně na takové zábavné a nízkonákladové aktivitce, protože lidi mají na půdách a pod postelí kvanta plyšáků, tak ty děti učíme základní řemeslné dovednosti. Opravdu je nemají, jsou zvyklí stříhat pouze do rovného materiálu, neumí v 10, ve 12 letech navlézt jehlu, nikdy nešili a podobně. A protože pokyn zní nebojí se střihnout, tak se děti učí koukat do těch věcí a otevřít se nějaké myšlence přetváření, což jim s tím přibývajícím věkem opravdu není jako vlastní. Výborně se tady ta aktivitka realizuje spolu s rodiči. My jsme třeba na Maker Fairu v Brně vykuchali dobrých 500 těch plyšáků. Ve finále my se dostáváme přes ty challenge až k reálnému projektu, který může být buď individuální, to znamená, že dítě má vlastní nápad, pak se to snažíme směřovat k rodině a dáváme takovou jako dopomoc a konzultace. A nebo se sem tam zadaří vytvořit funkční startupovou skupinku. Tam se snažíme i s dětmi postupovat nějakým způsobem systematicky, používáme k tomu ty naše zkušenosti z podnikání a tady mám pár produktů, které vznikly na těch našich akcích.
Takže děcka třeba vytvořili prototyp tak ekologického vánočního stromečku. Vytvořili jsme prototyp takové trampolíny ze starých pneumatik. A děti třeba vyvinuli úplně reálné produkty, které se momentálně prodávají. Je to třeba tady ukázka trička. Děcka vymysleli, co na tom tričku má být za motiv, zadali to grafičce, se kterou pak komunikovali a ladili to, spočítali výrobu, našli dodavatele a vlastnoručně si zkusili pomocí sítotisku to tričko vyrobit, protože v Brně máme skvělou sítotiskovou otevřenou dílnu. A vlastně třeba si srovnali různé technologie, protože tam jsme taky museli zabrousit, jaký je rozdíl mezi sítotiskem a digitálním tiskem a podobně. Na tomto tričku pracovali děcka 9, 10, 11 let. A aby jsme nemuseli čekat na offline příležitosti, jak ty trička třeba prodávat, tak si děcka v rámci jiné skupinky postavili reálný e-shop na ShopTetu. Můžete se na něj opak dostat z naší webovky, normálně je tam odkaz. Na tom pracovali děcka 9 až 11 let. Nafotili všechny produkty, nastavili uvnitř ten systém, my jsme dokonce se dívali do různých systémů, takže byli schopni jako nějak srovnat ty systémy. Napojovali jsme platební bránu, ukolovali jsme programátory, aby nám tam pomohli s nějakými úpravami. A dneska děcka vystavují faktury, importují data k zásilkám, sledují analytiky za tím e-shopem. Právě teďka máme rozjetý dvě startupové skupinky a uvidíme, co z toho vznikne. Ty naše principy, takový základní, tak je to právě ta práce s realitou. Ten rozdíl třeba, který my zažíváme, když děcka přejdou od nějaké aktivity, kterou my pokládáme za rozvíjející k reálnému projektu, je prostě ohromující. Děcka, které jsou normálně roztěkaný a nedávají pozor, obíhají k mobilům, tak jsou schopní pak 2 hodiny sedět a vymýšlet, jak něčím vydělat peníze, protože to tam prostě pořád je, je to pro ně lákavý, je dobrý se bavit o reálných výsledcích a pokud to člověk nepřežene a neuběhne od nějakých normálních hodnot, tak je to si myslím i v pořádku. Dětem dáváme dostatek času, každý má jiný tempo, nejraději máme akce, které trvají 3 a více hodin s tím, že děcka přechází od jedné činnosti k druhé, tak jak potřebují, takže zatímco někdo má činnost hotovou za 20 minut, jiný potřebuje 3 hodiny, protože je perfekcionista a jinak by se necítil jako dobře, když by to nebylo bezvadný. Dětskám dáváme do ruky velkou kontrolu nad tím, jak se vlastně v rámci těch aktivit můžou rozhodovat. Máme tam i možnost, že se třeba některých aktivit vůbec neúčastní, takže si na to sami děláme takovou jako metodiku, jak tady s těmi dětmi pracovat, protože máme zkušenost takovou, že ty děti sice nepracují v ten daný okamžik, ale ve finále se zapojí a je to jako daleko hodnotnější na základě té jejich vnitřní motivace, než by to bylo s naším tlačením. Iterujeme, prototypujeme, máme prostor pro chyby, takže je zařazujeme, snažíme se děti zbavit takové té nutnosti mít všechno perfektní na poprvé, nehodnotíme a snažíme se děcka hodně udržet spíš v šíři toho záběru. Jak už jsem říkala, jako není naším cílem je specializovat, my taky neumíme většinu věcí, my se to učíme s nimi za pochodu. Ale učíme se to pomalu a dáváme si na to čas. Snažíme se vytvořit nějaké bezpečné prostředí a otevřenost, aby tam byl pořád prostor, třeba aby ty děcka mohly pozměnit ten nápad, i třeba ho opustit a podobně. Hodně důležitým aspektem toho našeho potkávání je zábava. My se snažíme do těch našich akcí jako vždycky vložit nějaký prvek humoru a nebo vysloveně jako zábavné aktivity, které ty děcka jako zase vrhnou do nějakého jako pozitivního naladění. Opravdu se vyhýbáme tomu, aby to bylo učení. Zakládáme si na tom, že ty naše aktivity jsou nízkonákladové a nejsou závislé na věku. My stejné aktivity v podstatě používáme s dětmi, které jsou 6leté a v podstatě stejné i s dospěláky, jo, když to přeženu. Samozřejmě nějaké variace tam jsou. Propojujeme fyzický a digitální tvoření. Naše děcka mají k dispozici v podstatě na každý akci
jak můžou používat svoje vlastní přístroje, mají k dispozici počítače na dohledávání informací, mají k dispozici akční kameru, zrcadlovku, stativ, aby mohli třeba natáčet, protože některé děti rádi tvoří, jiné je rádi filmují a potom to třeba stříhají. S dětskama využíváme úplně na maximum sadu G Suite. To znamená, že děcka dělají kalkulace v tabulkách, sdílí si mezi sebou různé texty a dokumenty třeba k těm projektům. Tam třeba máme takový malý objev, že děti i třeba sedmileté, které neumí pořádně psát, tak zrovna ty Google dokumenty mají nádherný hlasový zadávání, takže tam oni mají velikou radost, že třeba tvoří nějaký obsah, třeba text na web, tím, že to diktují a necítí se vlastně znevýhodněný třeba proti těm starším kamarádům. Používáme grafický program Canva. Máme štěstí, že máme v týmu profesionálního fotografa a taky DJe. Takže ten vlastně jakoby dětem vysvětluje, že jak používat jakoby na profesionálnější úrovni třeba tu fotografickou techniku. Děcka používají gimbal, ty akční kamery právě s různými gerety okolo, takže třeba to napojují, propojují z mikrofony. Používáme i vizualizér, pokud chceme jako něco opravdu jako přiblížit. Taky využíváme mimořádných schopností některých dětí. A to jsou třeba schopnosti stříhat videa, nebo tam máme kluka, který jako velmi dobře už ve 12 letech umí HTML, tak ten samozřejmě se podílí na věcech, které souvisí s webem. Máme tam děvče, které umí vytvářet úplně profesionální prezentace v Prezi a přitom je 11, má prostě jako oko. Děcka umí třeba jako daleko líp než já používat ozoboty. Některý umí velmi dobře mixovat muziku už ve 13 letech a máme tam třeba 10letýho kluka, který školil učitele v kreativním využití Minecraftu. Jo. Děcka taky vytváří různý kvízy, tady bylo menty, tak menty používáme taky, někdy tím zahajujeme ty naše lekce. Pak máme dokonce jako docela u některých děcek i pokročilejší znalost CRM nějakého prostředí, takže děcka si vytváří sami, takový prostředíčko, máme na to oblíbenou aplikaci. A dětem hodně ukazujeme nějaké inspirativní inovace v oblasti těch digitálních technologií. Díváme se pod ruce i třeba programátorům, snažíme se přemlouvat profíky kolem nás, kteří jsou ochotní třeba přijít s notebookem a před dětma pracovat, což nezaujme třeba skupinu celých 10 dětí všech, ale třeba dva, který pak mají jako velmi zajímavý dotazy a hodně to posouvá, je to pro ně jakoby velká inspirace. Takže takhle máme nějakou družbu s programátorem, s grafikem, se správcem sociálních sítí. Jinak naše děcka umí třeba v těch... Už moc jim končit, že? Jo, já jsem v takovém jako flow vás poslouchám, ale teď se koukám hůnky, moc se umívá. Jo, tak já to už jenom prohrčím. Máme ozoboty, který máme moc rádi, protože se na nich učíme nějaký algoritmizaci a hrozně dobře na to reagují i holčičky. No a tady už jsem na konci. Velký hit je právě DJing, je to zase další forma nějakého kreativního využití digitálních technologií a u děcek má jako velký, je strašně oblíbená. Jinak já bych to asi zakončila tím, že my nejsme pedagogové a to nám poskytuje určitou jako volnost. My na sebe ani na děti neklademe nějaké přehnané nároky a hodně se držíme nějaké jednoduchosti. Hrozně se bráníme tomu rodičům nebo i pedagogům garantovat nějaké výstupy nebo milníky, protože chceme mít prostor pro improvizaci, takovou tu vnitřní motivaci, prototypování a třeba taky to vrátit se o pár kroků zpátky nebo třeba projekt opustit, když přestane dávat smysl. A takhle si zajišťujeme, že to teda baví i nás samotné, což bychom rádi, aby to pokračovalo. To je ode mě všechno. Díky za pozornost.
Reneko, velmi děkuji. Dovolím si dva vstupy. Jeden je, že vám někdo děkuje za spoustu nápadů, které mě momentálně napadají díky vašim vstupům, impulzům. A druhý naráží asi na to, že vy jste mluvila o nějakém DVPP, že máte pro učitele, tak je tam napsáno, máte nějaký metodický kurz, jak to dělat, tak jestli někde se dá dozvědět, jak tu vaši didaktiku, metodiku, kdyby to člověk chtěl napsat, tak kde může? Máme, vypisujeme buď jakoby na přání, realizujeme to jak pro školy, tak pro volnočasový centra a v létě pravděpodobně bude jeden termín otevřený v Brně. Od nového roku tam toho bude ještě asi víc, takže tam nemám ale konkrétní termíny ani na to léto zatím. Jo. Takže ať mi někdo napíše a můžeme se domluvit. Prototyp.cz. Velké díky Vítkovi, Petrovi, Lačce, Tomášovi, Ondřejovi a Veronice za to, že zde bez nároku na cestovné a honorář pouze základně vlastní motivace a stimulace vystoupili. A omlouvám se Elišce a všem ostatním, že jsme maličko přetáhli a předávám slovo Elišce. Já se připojím se potom před druhou. Ahoj, dobrý den. Děkuji za slovo. Slyšíte mě? Já to nebudu nějak dlouze uvádět. Chtěla bych poděkovat předchozím řečníkům a řečnicím a hlavně bych chtěla poděkovat všem těm, kdo přijali pozvání a jsou ochotní s vámi sdílet svou cestu. Jsou v různých fázích, jak to uvidíte a uslyšíte sami, a já rovnou posunu slovo do Městské knihovny v České Třebové, do jejího Creative Hubu a směrem k Michalovi Denárovi, kterého poprosím, aby se ujal slova a představil nám jejich vizi, jejich cestu a jejich další plány. Děkuju moc. Paráda. Tak zkouška, jestli je všechno v pořádku. Slyšíte mě a vidíte prezentaci? Slyšíme, ale prezentaci asi nevidíme zatím. Aha. Teď? Aspoň takhle? Ne, stále ne. Tak se omlouvám, je to nějaké nastavení, zkouším. Tak mi to nejde. Daří se to přes tu funkci sdílet obrazovku, nebo se to nějak se to právě... Ještě jsem tady našel jedno. A vypadá to dobře, teď vidíme prezentaci, ale zase, Michale, neslyšíme ani nevidíme vás. Jenom poprosím někdo, jestli by mohl potvrdit, že nevidím a neslyším Michala Denára pouze já, anebo jestli se to děje všem? Neslyšíme. A
A teďka Michal sdílí sám sebe. Takže je to podružný, co se vlastně jako objeví, kdo se ukáže. To je dobrý. Ještě by to Michal mohl nazdílet jako slidy a pohybovat. Jo, teď se to úplně řetězí. Že by to bylo jako sdílená. Halo? Michale, teďka dobře vidíme, ale jenom tě neslyšíme. Ale možná v České Třebové prostě jde jenom jedna věc. Buď obraz nebo zvuk. Možná Eliško, ne, neskusíme Michala na chvíli přeskočit, vyzkoušet to v jiné místnosti a Michal se pak vrátí. Michale, pokud by bylo třeba, tak 725-594-879 i bude v chatu na mě telefon. Já myslím, Petře, že můžeme. A jestli je připravená Hanka Šandová, tak já bych ji poprosila, aby se ujala své prezentace, akorát se trochu bojím toho, Michal Denár říkal, že bude muset někam odcházet, tak snad to nebude tak žhavý, aby jsme o jeho prezentaci nepřišli. Tak já to určitě můžu zkusit, jestli budu úspěšnější. Slyšíte mě? Děkuju, slyšíme. Ano. Tak zkusím sdílet. A je vidět prezentace a je mě slyšet teďka. Ano, vidím prezentaci i slyším. Super, já teďka nevidím vás, tak z toho budu taková to a zkusím teda mluvit podle té prezentace, ať to neprotahuju. Takže já jsem Hanka Šandová, zdravím vás z půdy Městské knihovny Poličky, kde vzniklo jakési Centrum technického vzdělávání. A já jsem vlastně nejsem vystudovaná knihovnice, ale hrozně se mi líbí ta myšlenka toho formálního, neformálního vzdělávání v knihovnách. Nechci z té knihovny tady ty knížky vystrčit, takže se nebojte, ale ta prezentace moje, protože jsem nadšená robotik a maker a tak, takže se zaměřím v té prezentaci na ty roboty, ale to neznamená, že by mi tu knížky překážely. Proč roboti v knihovnách, jaká by tam měla být role a jak se tady může hezky potkávat s to formální a neformální vzdělávání, tak o tom to tady na té naší půdě je. Úplně nejvíc mně se líbí vlastně koncept takzvané otevřené půdy, tak jak tady zaznělo v té prezentaci přede mnou, tak tak je to o tom, že sem vlastně může přijít kdokoliv. Máme otevřené dny za běžného nekoronaprovozu, to byly pondělky, čtvrtky a neděle, kdy tady vlastně celé odpoledne bylo otevřeno. My jsme tady jako mentoři byli přístupní a mohli sem chodit nejen děti vlastně z Poličky a okolí, takže se tu potkávali z různých škol, i když se třeba rozdělili, že někdo šel na gymnázium, někdo zůstal na základce, někdo je na druhý základce nebo z okolních vlastně obcí a měst. A zároveň by se tady měli potkávat, což bychom chtěli namotivovat a přitáhnout sem i dospělé, nejen v tom středním věku, ale i třeba potom seniory, aby si vzájemně mohli ty svoje zkušenosti předávat, vzájemně se od sebe učit, společně tvořit nějaké projekty. Tomu zase teďka ta situace s tím koronavirem, kdy jsme tady měli zavřeno a nějak jsme se víceméně náhodou dostali k tisku štítů, tak jsme poznali tady na Svitavsku spoustu tiskařů. Takže tam vidím velký potenciál toho, jak zase ty naše aktivity posunout vlastně i třeba tímto směrem a propojit zase různé děti. Takže to je toto, je to potom, částečně bychom chtěli nabídnout vlastně tady v regionu, jak tady taky zaznělo, otevřenou dílnu,
takovou malou otevřenou dílnu. Samozřejmě nemůžeme si dovolit být tak velcí, jako je třeba FabLab nebo Prušalab a nebo Depo, ale vlastně tady na té lokální úrovni, kde z té poličky je relativně daleko do těch větších měst, je to třeba 70 km do Pardubic, 80 do Brna, tak aby i ti místní vlastně měli šanci nějaké ty dostupnější věci vlastně, aby kvůli tomu nemuseli jezdit do těch velkých měst a měli to v místě. U dětí nebo i potom u těch dospělých to může být zaměřené na propojení různých zájmů. U těch dětí, že mohou postavit, že třeba ve škole nepostaví robotický tým do soutěže, že tam jsou třeba jednotlivci, ale tady na půdě se mohou potkat, mají to zázemí, mohou se vlastně teda tak, můžeme tak podpořit ty nadané z těch jednotlivých škol, aniž by to nějak omezovalo ty školy a možnosti, jak je můžeme v tomhle tom podporovat. Případně pak naším snem je, aby vlastně tady spolupracovali na nějakých třeba včelaři, aby tady vyráběli nějaké váhy na včelstva nebo podobné projekty. A běží nám tady hezky, máme tady mikroskopy, tak tady běží moc hezký program na přírodovědu a v rámci vlastně toho projektu, díky kterému vlastně tady půda vznikla z ropu, tak tam se před těmi lety dostalo i jazykové vzdělávání, tak tady zase se chceme zaměřit na nějakou netradiční formu toho jazykového vzdělávání, abychom nebyli konkurencí vlastně tady místních jazykových škol, ale aby to bylo vlastně nějaké přidané, něco jako nějakou angličtinu pro díky, cestovatelskou angličtinu nebo tu přírodovědu v angličtině, podobné věci. Tak to je ta otevřená půda. Kromě té otevřené půdy by časem, až se to zajede a budou větší kapacity, tak by tu měly být i vlastně nějaké jakoby polootevřené půdy pro ty zkušenější uživatele nebo ty námi vychované vlastně návštěvníky, kteří by tady dokázali samostatně jenom s nějakou lehčí podporou vlastně pracovat na těch svých projektech. To jsou odpoledne, dopoledne pak máme programy pro školy, školky a ty bychom chtěli zaměřovat především na učitele, že pro ty žáky je to jen jakoby zpestření a to, že se mohou chodit, ale chtěli bychom hlavně těm učitelům předávat, co by mohli zapojit do výuky a jak, aby si to tady mohli vlastně ošahat. Tam mám potom bod ten katalog možností, kde bychom chtěli vlastně, aby, protože těch možností, s čím se dá to informatické, kreativní myšlení a rozvíjet, tak je celá řada, tak aby si tady mohli ti učitelé vlastně ošahat, vyzkoušet, promyslet si, kam by se jim to hodilo, jak by se jim to hodilo a jestli to ta škola má nebo nemá pořizovat. Kromě teda těmto dopoledním programům, kdy sem přijdou a mají tady na 2 nebo 4 hodiny nějaké aktivity s roboty nebo 3D tiskem, případně laserem, tak se zaměřujeme na vzdělávání zkušeností s učiteli, knihovníky, lektory, rodiči, vlastně máme nějaké pilotní akce, vlastně se bude konat za 14 dní druhá RoboAkademie ve spolupráci s PR Akademií pro neziskovky a pak v závěru pro vás budu mít ještě pozvánku na naší akci srpnovou letní pro knihovníky. Katalog možností to je to, že tady máme vlastně ty robotické hračky. Jednak je tady máme tak, aby se s tím mohla pracovat ta skupina, když sem přijde od školky po středoškoláky, takže tady vždycky máme nějakou sadu, ukážu vám za chvilku, co. A pak tady máme jednak z mé soukromé sbírky, případně občas, když se nám podaří někde vyzískat vlastně nějaká dlouhodobá zápůjčka nebo na otestování nějakého robota, tak bychom potom právě chtěli, aby tady bylo to, co se používá, co máme osvědčené a pak případně na ošahání nějaké jednotlivé kusy nějakých těch vlastně podobných věcí, protože někomu se třeba plastová včelka nemusí líbit, ale dřevěný kubeto. Ano, a cílem by také bylo potom nějakým způsobem ošetřit prezenční, distanční. Tady ty prezenční výpůjčky, to je jasné, to tady funguje, ale chtěli bychom také některé ty roboty půjčovat i vlastně mimo knihovnu a o to jsme také vlastně žádali v jednom z VISC projektu, kde
pořídíme jakousi sadu robotů a 3D tiskárnu, které bychom potom půjčovali těm menším školám tady v okolí, aby se tady s ním seznámili a pak, aby to nebylo právě jenom taková ta jednorázové zpestření, ale aby s tím mohli pracovat dál a ošahat si to více. Tak, teď tady stručně přejedu to, co vlastně, co náš malý makerspace vlastně v tuhle chvíli nabízí, od 3D tisku až po ty robotické hračky, které máme teda podle nějakých těch zhruba věkových kategorií. Tak z toho tvořivého je to 3D tisk, kde samozřejmě řešíme otázky, proč tisknout, co tisknout, kde hledat ty materiály a v čem modelovat, aby to neskončilo jenom u toho, že si tady děti vymodelují klíčenku nebo vykrajovátko na sušenky a tím to skončí, ale zase je to dobrý začátek pro to, aby je to nadchlo, aby začaly a pak, když už budou něco potřebovat, tak už potom zkouší modelovat vlastně nějaké vlastní věci nebo to, co potřebují. Moc hezky tady funguje právě ten model toho, že ty děti nebo ty naše návštěvníky do ničeho nenutíme, necháváme jim prostor, aby si v uvozovkách hráli nebo zkoušeli to, na co zrovna mají náladu, chuť, s čím se jim chce a je vidět ty vlastně individuální pokroky, které jsou motivované tou vnitřní motivací. Nevýhoda tohohle přístupu je, že se obtížně definují potom do různých formulářů nebo ty cíle, protože jsou velice, velice individuální a vlastně velice neomezené. Že tam... Tak pak tady máme k dispozici CO2 laser a CNC fresku, což jsou potom vlastně stroje pro pokročilejší výrobu. Pro ty předškoláky jsou to B-boti, Blue-boti, vlastně programovatelní krokový roboti, což je robot cílený na předškoláky a první, druhou třídu na základní škole. Máme tu Ozoboty, to je vlastně taková moje srdcovka, a Ozoboti jsou vlastně od toho předškolního věku až po vysokoškolský, že tam vás limituje jenom ta vlastně představivost toho, pro co se dají použít. Od toho rozvoje toho těch programátorských dovedností informatického myšlení po nějaké simulace nějakých jevů nebo vyprávění a tak, takže to je jejich použití. Tím, že to je to malinký robot, kapesní, cenově dostupný, dá se vlastně programovat jenom pomocí barevných kódů, vlastně, takže stačí papír a barevné fixy, dají se k ním pořídit puclíky, dá se 3D tisknout příslušenství a dají se programovat i vlastně na počítači v Ozoblockly, což je vlastně blokový programovací jazyk. Takže to mě to opravdu, ten s těmi dětmi dokáže růst. Pro první stupeň, jak tady máme, tady vlastně Lego Vídu a toužíme po Lego Spike Prime, vlastně, což je loňská nebo letošní novinka. Lego a dají se na to navázat potom, i když není to vybavení, to hardwareové, tak dají se provozovat i ty aktivity vlastně online nebo jako programování, vyprávění příběhů ve Scratchi. Zase jsou to většinou programovací blokové jazyky, dá se to rozvíjet i bez počítače, takže v těch knihovnách vlastně nemusí nutně, nemusí mít všichni vybavené centrum, jako máme tady tu půdu, ale tam, kde je ta chuť a vůle, tak se dá začít vlastně s málem a postupně to rozvíjet a ovíbat, jak tam, co člověk vlastně naplňuje, protože taky tady už několikrát zaznělo, že důležitější než to vybavení jsou ty nadšení lidé, kteří se tomu věnují a dokážou natchnout i ostatní. Mohou to být také deskovky, velice oblíbená je tady Scottigo, kde je to vlastně kombinace, že úlohy jsou zadávané na tabletu a řešení se skládá vlastně z kartonových příkazů a následně se kontroluje zase skrz ten tablet. Další oblíbenou deskovkou Ricochet Robot nebo Roborelli, takové programovatelné. Pro konec prvního stupně, druhý stupeň,
střední škol, začátek střední školy, produkty firmy MakeBlock, velice takové moc pěkný vlastně přechod od toho, že se to dá ovládat mobilní aplikací přes tady to blokové programování po Arduino. Jde vlastně, že v srdci tady toho robotka je Arduino, je poměrně cenově dostupný, že zase vydrží dlouho, dlouho růst a dá se s tím, že to, vzhledem k tomu, že to je otevřené, tak se s tím dá. Tak je to také vlastně robot neomezených možností. Mikrobit, který vlastně v Británii fasují školáci místo pastelek. Taky moc pěkná vlastně vývojová destička, která stojí zhruba 500 a už jenom s tou destičkou je spousta legrace a samozřejmě v dnešní době k tomu už existuje zase spousta rozšíření, takže se díky tomu té destičce může řídit i třeba nějaký pohyblivý robůtek nebo vlastně cukr, nebo nějaký internet věcí a podobně. Sama tady máme zapůjčené, jsou to takové srandovní modulky, každý má v sobě svůj Bluetooth, takže na rozdíl od těch kompaktních robotů, kteří drží pohromadě, tak to může být rozvrstvené, takže já se moc těším, že, nebo chtěli jsme, než udeřil virus, tak jsem, že bychom s holčičkama mohli postavit třeba domáček pro panenky chytrej, díky tomu, že vlastně ty modulky můžou být umístěny různě v prostoru a přitom teda tvořit až po teda Arduino a podobné vývojové desky a otevřené vlastně v kombinaci s 3D tiskem, kdy už nebo tím laserem nebo fréskou, kdy už se dá opravdu vyrobit a naprogramovat téměř cokoliv, co člověk využije, napadne, zase stačí mít jenom ten nápad a směřovat se k tomu. Co se týče radostí nebo toho, jak nám to funguje, my jsme otevřeli v září a vlastně až do toho března jsme fungovali s principem těch otevřených odpolední, dopolední pro školky, školy, jsem tam nějaké školení pro lektory, takže radost nám dělají návštěvníci, že ten koncept, který se špatně obtížně vysvětluje, protože všichni se ptají, jestli tady budeme mít nějaké kroužky, tak a my tady ty kroužky, jak já říkám, kroužky na půdě nechceme, a znamená to, že já se tady nechci uzavřít, aby mi sem chodili pořád stejné děti a pro ostatní to bylo uzavřené. Já bych chtěla, aby to vlastně v duchu asi ta knihovny, která by měla být pro všechny, tak stejně tak bych ráda, aby ta půda, to naše, ten náš makerspace byl dostupný všem a aby každý vlastně sem chodil s radostí a věnoval se tomu, co zrovna potřebuje a v čem se zrovna jako chce rozvíjet, než abych já všechny nutila, aby postupovali stejně rychle, stejně hluboko. Daří se z toho tvořit vlastně ten lokální makerspace, setkávání, těšíme se teďka vlastně kam nás, teda, že jak se říká, všechno zlé je pro něco dobré, tak ta iniciativa Tiskne celé Svitavsko, tak kde jsme potkali 50 tiskařů tady v okrese, vlastně úžasný, že se, a jsou to lidi, o kterých bychom se, na které najít kontakty, by nám trvalo dlouho, nebo s kterými bychom se třeba za normálního provozu jen tak nepotkali, tak takhle nám tu cestu k ním to zkrátilo. A je vlastně spousta možností, co pro tu podporu té místní komunity můžeme udělat. A je to prostě spoustu výzev a spoustu vlastně směrů, které se otvírají, takže je to hrozně, hrozně fajn. Co se týče těch starostí, tak jsou to především personální kapacity, protože aktuálně tady máme 1,3 úvazku vlastně na ten plný provoz. A to není úplně dostačující, ta poptávka by byla mnohem větší, takže když bych se podařilo vyřešit vlastně finanční a personální vlastně podporu, tak bychom mohli být mnohem více otevřený, mohli bychom ty naše sny a nápady uskutečňovat rychleji a víc. Co se týče potom další starostí, tak obtížně se do všelakých těch žádostí a formulářů specifikuje,
ta neomezenost a individualizace těch cílů, že nedokážeme říct, že prostě všichni lidé, všichni naši návštěvníci dokáží vytisknout robota nebo něco takového, prostě takhle to definovat nechceme, ale zase nedokážeme pěkně pojmenovat zatím tuhletu naši myšlenku. A pak samozřejmě také finance na údržbu toho vybavení, další nákupy, s tím související nějaké evidence, vznik nějakých provozních řádů a tak to máme zatím to před sebou tak nějak tlačíme. Těšíme se taky, že si vlastně vychováme časem nějaké ty návštěvníky, kterých se stanou potom nějaký lektoři, pomocníci a tak dále. Dostávám se k pozvánce na akci, kterou před chvílí vymyslel vlastně náš pan ředitel. Akce nese název Roboti a krávy. Vy si zarezervujte čas od 5. do 7. srpna a budeme se na vás těšit vlastně na jakémsi školení pro knihovníky zaměřeném na robotiku, a které se bude konat na biofarmě vlastně v Květné a tady u nás na půdě v Poličce. A kódové označení je level 2, čili pro odvážné. Děkuji vám za pozornost, že tak případně otázky zodpovím. Tak já děkuji, Hanko. Děkuji Hance Šandové z Poličky. Jednu otázku tady mám. Tak já poprosím, jestli byste nám mohla říct, jakým způsobem financujete provoz tady té dílny. Máte klasický úvazek v rámci knihovny, jakým způsobem platíte výbavu, filamenty a podobně? Tohle to je velice vlastně takové jako téma, že snažíme se to nějak vymyslet, protože já mám knihovnický úvazek, což je takový trošku zvláštní, že v knihovně se nepočítá s tím, že by tam probíhalo nějaké vzdělání. Takže máme úvazek, vlastně teda dohromady jsme tady dva lidi, celkem je to 1,3 úvazku takhle na tu půdu. To je, co se týče toho personálního ošetření. A je to vlastně těžké to v tom, že nemůžu být nemocná, nemůžu chybět, protože by byla půda zavřená. Je to takový vlastně jakoby v tomhle tom náročný. Určitě by bylo fajn, kdyby nás tady bylo víc a kdyby to šlo řešit třeba z krajských peněz, kdyby byly peníze vlastně jako na pedagogický pracovníky, aby to nemuselo platit město. To je takový, jako v čem se... Takže ty mzdový náklady na to personální obsazení tady. Co se týče filamentů, tak zatím se protiskly nějaké zásoby, něco se koupilo, jde to z provozu knihovny, že to bylo pro ty děti zatím vlastně motivační. Zvažujeme, jestli má smysl chtít po těch jakoby dětech, že třeba na gymnáziu, kde učím, tak tam si děti platí normálně 2D tisk, takže si platí i 3D tisk, takže tam mají napočítanou cenu, že za centimetr krychlový struny dají 1 korunu. Tak jestli něco podobného by si tady by tady taky vzniklo, nebo jestli to jsou zanedbatelné částky v rámci toho provozu. Těžko říct. No a co se týče potom jakoby údržby, servisu, to nějaké opotřebení těch robotů, tak tím, že jsme jakoby čerstvě otevření, tak toho zatím není tolik, ale taky v tom vidím jakoby jeden z problémů, kterým se bude muset věnovat a řešit. Dobře, děkuju. A pokusíme se o pokus číslo 2 s Michalem Dinárem. Zkusme. Děkuji ještě jednou do Poličky. Ať se vám daří. Jenom ještě. Děkuju. Ano. Slyšíme se, dobrý. Tak jak to vypadá tady? Vidíte prezentaci a slyšíte? Ano, vidíme prezentaci, slyšíme přesně, jak to má být. Super. A slyšíte. A slyšíme. Tak skvělý. Tak děkuju. Malí můžou dvakrát, tak jsem dostal druhý pokus a děkuju za pozvání i za druhý pokus.
Já se budu snažit to projet co nejdřív, protože jsme nabrali zpoždění a pustím se zrovna do toho. Já jsem Michal Denár, pracuji v Městské knihovně Česká Třebová a ta moje prezentace se jmenuje Technologie a kreativita. O čem by to mělo být? O tom, proč si jako knihovna myslíme, že má nějaký smysl se věnovat oblasti jako tvořivosti, kreativitě, sdílení znalostí z toho vzniklých. A potom taky, protože to je cílem tohle bloku, je říct si, co už máme za sebou, co máme ještě před sebou, kam bychom chtěli vlastně dojít. Už to tady vlastně zaznělo všechno opakovaně, už jak v tom úplně začátečním bloku říkal to Petr Štířík, mluvil o tom kolega z Fablabu, částečně o tom mluvil i kolega Richter. Knihovny jsou na křižovatce, už nějakou dobu hledají to svoje místo ve společnosti, protože ta společenská objednávka nějakým způsobem úplně jako nepřichází vždycky ani od těch zřizovatelů, ani v podstatě od té komunity kolem té knihovny z toho města. Tak ty knihovny nějakým způsobem se snaží hledat ty svoje cesty nějakým vlastním způsobem. My jako knihovna jsme v roce 2012 otevřeli prostor Teen Space, v kterém teďka sedím, a na něm jsme vlastně začali jako experimentovat s tím, jak se třeba věnovat volnočasovým aktivitám pro děti cirka od 10 let do těch 15. A součástí toho vlastně vznikl kroužek Lego Mindstorms, to jsou takový ty chytřejší Lego roboti, který funguje už vlastně od toho roku 2012, a celkem to je úspěšný projekt a nějakým způsobem jsme ho schopni udržovat a fungovat a ty děti se v něm točí a vyměňují. A to nás přivedlo k té myšlence jako tohleto nějakým způsobem rozvíjet dál, jít dalším nějakým směrem a zkusit prostě pomáhat těm dětem i starším našim uživatelům v tom, jako objevovat to, co ta technologie dneska umožňuje, v čem je kouzlo právě té seberealizace, kreativity, protože to dneska bych řekl, jako hodně lidem chybí, že ten život tak nějak žijí, když přijde nějaká výzva, tak se buď rozhodnou nebo nerozhodnou, ale nevědí často o tom, jaké vlastně možnosti ta technologie vlastně přináší a tím pádem často třeba minou svoji životní příležitost. Zároveň je úplně zjevné, že existují nějaké digitální jako propasti ve společnosti, kdy někdo by chtěl, ale nemůže, protože ta technologie je pro něj nedostupná, ať jako z finančních důvodů nebo z jiných důvodů, znalostních. A my si myslíme, že ty mosty je potřeba stavět přes tyhle propasti, aby ta společnost prostě mohla se vyvíjet nějakým lepším způsobem, než se třeba teď vyvíjí. A do toho nám vlastně hraje do karet to, že ta technologie se za, řekněme, 5 třeba let výrazným způsobem jako zlevnila. Je tady podpora v těch výzkových projektech ze strany Ministerstva kultury, což je skvělý. A my jsme si řekli, že už nastal ten správný čas, kdy už ta technologie není taková pro ty early adopters, jak se říká, to znamená, není to jen pro ty největší zapálence, ale už ta technologie udělala konkrétně třeba 3D tisk takový posun, že má vlastně tendence nebo je schopná nějaký jako větší masovosti. A na to jsme jako čekali poměrně dlouho. Takže jsme jako v tom uvažování si řekli, a to už tady taky v podstatě zaznělo, že to směřování těch našich aktivit je vytvoření prostoru, takže částečně máme ten prostor tohohle oddělení Teen Space, který je postavený tak, že je hodně variabilní a dá se používat jako běžné oddělení, kde probíhá knihovní provoz, probíhají v něm školení na IT a různé další jako setkávací aktivity. Ale my jsme si řekli, že bychom ještě potřebovali nějaký další prostor. Naše knihovna je strašně malá, obecně s prostorem se zásadním způsobem jako potýká. A tak to je pro nás jako největší jako velká výzva. Stejně ale už to tady zaznělo taky hodněkrát, že nejde o to mít
neomezené možnosti v prostoru, protože to pak není ta výzva. To umí každý, když má obrovskou knihovnu, kde má tisíce metrů čtverečních, tak udělat takovou aktivitu je výrazně snazší. My v takové situaci nejsme a o tom musíme být jako kreativnější, takže teď to třeba vypadá tak, že ze strany zřizovatele nám na podzim, když jsme podávali grant, bylo přislíbeno, že budeme mít 3 nová okna a tím pádem budeme schopni otevřít novou místnost, do které jsme chtěli směřovat tyhle aktivity, ale protože přišla korona a bude se šetřit, tak je otázka. Takže máme plán B, nějakým způsobem to snad zvládneme. Další jako velký téma, který jako děláme svým způsobem, protože jsme knihovna, která se hodně věnuje open sourceu, tak i sami jsme celkem zvyklí jako sdílet s dalšíma knihovnama, který používají stejný systémy, kterými ty svoje znalosti nějakým způsobem šířit a sdílet. Takže i tohle bychom chtěli potom dělat, až budeme mít nějaké znalosti v té naší kreativní dílně. A to, co je zásadní a důležitý, je potřeba si vychovávat a vytvářet nějakou komunitu. Ale zrovna třeba v našem městě tohle je dlouhodobě, jako vnímám jako velký problém kolem toho kroužku, třeba těch robotů něco takového nevzniklo, tam je to prostě jeden člověk jako lektor, který to vytváří a ty děti se tam točí a těšili jsme se třeba, že až to bude nějaká třetí, čtvrtá generace, že některý z těch prvních se do toho vrhne společně s tím lektorem, tak to třeba zatím nenastalo. Takže to je samozřejmě trošku problém, riziko, ale věříme, že to nějakým způsobem překonáme. Hodně velký důraz klademe na to, aby celý ten projekt byl nějakým způsobem udržitelný. To znamená, ukrajujeme si stravitelné kousky. To znamená, nemáme velké oči, takže ten projekt jsme rozdělili na takové různé poddílčí cykly a budeme se vlastně věnovat vždycky tomu dalšímu, jakmile zjistíme, že jsme schopni jako přeplout z jednoho do druhého. Takže mimo to, že máme ty roboty o LEGO Mindstorms a spoustu ozobotů a nějaké M-boty, ke kterým nás vlastně hodně motivovala právě návštěva na půdě v Poličce, tak o tom mluvit nebudu, protože to už tady zaznělo, tak my chceme teďka se hodně věnovat jakoby nějaké tvorbě té kreativity. A řekli jsme si, že dobrý startovací moment nebo bod je pořízení plotru klasického řezacího, který řeže z vinolivých folií. A na tom chceme učit vlastně základy vektorové grafiky a základy designu, ale to dělá taky poměrně spoustu už jako lidí kolem komerční i nekomerční sféře. Ale my to chceme přetavit právě do té znalosti a její praktické použitelnosti. To znamená, aby ten člověk, který na to přijde se podívat, my ho naučíme udělat něco ve vektorové grafice, tak aby si to pak taky mohl vyřezat, vyseparovat a ideálně ji nalepit. To znamená, aby tam bylo vlastně odpovězeno na tu základní kardinální otázku, která často padá u těch digitálních technologií, k čemu to použít, k čemu to je, k čemu to slouží, k čemu mě to může pomoct v mém profesním životě, v mém hobby, v mém podnikání, v mém vzdělávání dalším a tak dál. A druhá taková teďka hlavní parketa je 3D tisk, což je věc, která je skloňovaná už poměrně dlouho, ale až vlastně v tom minulém roce jsme si řekli, že nastal ten správný čas, že už i ty tiskárny jsou v takové kvalitě, že jejich obsluha a jejich používání v praxi je vlastně jako už nesitelná, protože dřív to bylo opravdu složité, odlepovalo se to, nefungovaly správně ty technologie, trvalo to řekněme 5 let, než to došlo do takového stavu, kdy je to jako kočárkový typ dítěte, to znamená, dá se to opravdu používat. Byť samozřejmě zjišťujeme při tom praktičnu, že je to velký rozdíl proti tomu, jak funguje třeba běžná samozřejmě laserová tiskárna, protože do laserové tiskárny pošlete nějaký obrázek v podstatě z jakýhokoliv programu
a ono se to vytiskne a jediné, co se může pokazit, je, že se tam zašmodrchá papír a nebo dojde toner, tak ten 3D tisk, já to přirovnávám k tomu, jak když jste amatérský speleolog a nakouknete do nějaké díry pod kamenem, a proderete se úzkým otvorem a najednou se tam objeví prostě velký dom, ze kterého vedou další výstupy dál do dalšího jeskynního komplexu. To znamená, je to o tom, že ta věc není jako jednoduchá, je tam spoustu oblastí, které musíte pochopit a nasát, ale zároveň je to samozřejmě velká výzva a je to strašně zajímavé se do toho nořit, aspoň pro nás. Takže kde jsme teď? Podařilo se nám i přes ty všechny problémy pořídit ten hardware. Máme ho sestavený, máme ho připravený, naučili jsme se s ním nějakým způsobem základním pracovat. Tím myslím, že umíme používat 3D tiskárny aspoň nějakým základním způsobem a máme připravený ten plotter a už jsme na něm samozřejmě na obou těch technologiích jako vevnitř tady sami získávali ty znalosti. Zase věc, kterou máme poměrně zažitou, je, že vytváříme k tomu nějakou znalostní bázi, což je zase věc, která nám hodně pomáhá i při běžných chemických věcech, protože pořád se ptáme na ty stejné věci, pořád zjišťujeme, jak řešit nějaké situace, tak už v té historii jsme přišli na to, že si musíme vytvářet něco, čemu lze trošku nadsázky říkat znalostní báze, tak i podobně vytváříme si teďka k 3D tisku a k řezání jakousi znalostní bázi, to znamená vytváříme jakýsi tabulky, kde máme odkazy na softwary, na návody, videa a tak dál, aby tak, jak to vstřebáváme, jsme to někde měli uložený a mohli jsme se k tomu kdykoliv vrátit. A na základě toho vlastně budeme vytvářet, a už jsme s tím začali vytvářet právě programy první pilotní, které budou někdy na podzim, a kde vlastně první lidi přivítáme v nějakých těch kurzech, kde budeme učit. Zároveň souvisí to s tou udržitelností, se snažíme, aby lidi tady uvnitř v knihovně si ty věci zkusili jako osahávat a říct si, ano, tohle by se mi líbilo, a vzít si to jakoby za svoji parketu. To znamená kolegyně, která u nás dělá všechnu grafiku a stará se o vzhled všech jakoby tiskovin, tak celkem logicky přeplula do toho řezání, protože ty věci zná a dělá s Corelem dlouhý roky a v podstatě jednoduchým způsobem se naučila a s tou technologií pracovat. A je na tom skvělý to, že když vlastně použijete tuhletu technologii třeba toho řezání, toho 3D tisku, tak od těch počítačových věcí, které jsou často hodně abstraktní a vlastně vytváříme jenom virtuálně, tak tady z obou těch technologií vlastně vychází finální výrobky, což je z mýho pohledu strašně skvělý, protože když si na něco, co vytvoříte, můžete sahnout, tak to je to, co nám taky teďka jakoby hodně jako společnosti chybí. Zároveň tyhle ty technologie se snažíme spolu s tím vzdělávacím zaintegrovat do celého ekosystému knihovny, a to nejenom do těch našich vzdělávacích programů, které máme hotové, tak i do chodu jako zpětně. To znamená, když máme plotter, tak si jsme schopni vytvářet určitý věci a budeme je k tomu používat a už je k tomu používáme. Jo? Takže ty věci nejsou sami, nejsou ve skříni, budou používaný a při tom používání samozřejmě vzniká to nejdůležitější a to je ta znalost. Co se týče nějakých zkušeností, které zatím jsou poměrně krátké a malé, a už to tady zaznělo z půdy i z těch FabLabů a tak všechno, tak to jenom zopakuju. Je nutné si z mýho pohledu uvědomit, že to, že si koupíte nějaký hardware, nějakou tiskárnu, nějaký plotter, to je to nejjednodušší. Tam řešíte samozřejmě, kterou tiskárnu, který plotter, kterýho robota, ale to je skutečně ta nejjednodušší věc. Když ho máte, nebo až ho budete mít, tak přijde
to daleko těžší zajistit, aby ta věc neležela ve skříni, nepadala na ní práh, aby ji někdo uměl používat, aby těch lidí bylo ideálně v knihovně víc, abyste měli třeba i nějaký externisty, se kterými můžete spolupracovat, takže to je právě to, na čem teď intenzivně pracujeme. A zároveň tím, jak tu technologii jako objevíte a zjistíte, kde má svoje hranice, co na 3D tiskárně udělat jde, co už nejde, tak zároveň vás přitom vlastně napadají jako ty aktivity. To znamená, dokud tu věc nemáte na stole, tak zároveň nemůžete úplně jako smysluplně vytvářet ten obsah, protože prostě si často nedovedete představit, jak ta věc funguje a co třeba na té 3D tiskárně prostě vytisknout už nejde, protože ty omezení tam samozřejmě jsou. Na to jsou navázaní ty lidé, jestli jsou nebo nejsou, mluvila tady kolegyně z Poličky o tom, to je samozřejmě velký úkol a to teď vlastně řešíme vnitřními tady lidmi, kteří jsou tady v knihovně a nějakým způsobem se s tím snaží se naučit pracovat, tak jedeme i tu lineu těch externistů. A vnímáme to celkově jako hodně zajímavou aktivitu v tom, jak najít nové uživatele knihovny, který prostě neměli teďka do té knihovny chodit, protože si prostě nebo byli přesvědčeni o tom, že tady jsou jenom knihy. A my jim tady chceme ukázat nějaké další možnosti. A hodně moc věříme tomu, že tyhle aktivity, které teďka budeme schopni nabízet, tak hodně oživí ty vzdělávací kurzy, které máme směrem k mateřským, základním a snad i středním školám. Takže já jsem to vzal hodně hopem. Pokud máte nějaké dotazy, tak se můžete ptát. Já moc děkuju. Tady se objevil v Ment jeden dotaz, ale já mám pocit, že už z toho možná trochu zodpověděl. Je to dotaz právě na to personální zajištění, jestli vám to dělají externí lektoři, dobrovolníci nebo placené dohody. A pak, když je knihovníci, jak moc to ovlivňuje klasické služby knihovny? Jestli jste museli třeba omezit otvírací dobu nebo nějaké oddělení, nebo jestli máte úvazek navíc. Tak jestli můžete ještě třeba stručně to. Úvazek navíc nemáme, všechno se nějakým způsobem hlavně v tuhle fázi, kdy vlastně ten obsah ještě jakoby nevytváříme, připravujeme všechno, takže teď to vlastně jedeme tak, že někdo, kdo se tomu věnovat může a chce, tak se tomu věnuje v rámci svého úvazku, to znamená, když neslouží, tak my jsme na to vlastně takhle jako zvyklí, že děláme si ty své aktivity, když vlastně nejsme za těmi pulty. A našli jsme, řekněme, dva externisty, se kterými počítáme a budeme s nima se pokoušet nějakým způsobem navázat tu spolupráci, aby to mohlo třeba pomoct v tom rozjezdu. Ale možná to bude jenom jakási pomoc, jako znalostní výpomoc, ne že budou ty lidi tady fyzicky vždycky přítomní na těch kroužcích. To znamená, zase to tlačíme tak, aby to bylo jako low cost, aby jsme to byli schopni utáhnout z těch vnitřních zdrojů, s tím, že samozřejmě to omezuje ten růst, ale není šance teďka na to tady jako získat určitě úvazek. A aby jsme ho v budoucnu teoreticky třeba získat mohli, nebo mohli na to přesunout nějakou jinou aktivitu, tak nejdřív musíme udělat ten první krok a tu službu mít a nabízet, aby jsme mohli ukázat, že tohle chceme dělat a pak na to třeba někdy v budoucnu ty lidi získat nebo ty úvazky. Super, super. Tak já moc děkuju. Děkuju Michalovi Denárovi, že to na podruhé vyšlo. Zdravím do České Třebové a předám slovo do Ústí nad Labem Jiřímu Brožovi a Robinovi Schaffnerovi, kteří budou mluvit o jejich polytechnické dílně v Severočeské vědecké knihovně Ústí nad Labem. Vy jste si všimli správně, že stejně jako v tom předchozím bloku funguje opět nástroj Menty. V chatu máte kódy, které použijete k tomu, abyste se mohli dotázat jednotlivých mluvčích. Pokud tam přibydou ještě nějaké další otázky, které jsme nestihli na ty mluvčí, kteří už mluvili, které jsme nestihli zodpovědět, tak já se to pokusím dávat do chatu. A každopádně teď teda předávám slovo do Ústí. Máme vás tam, Jirko, Robine? Jo, máš? Super, super, tak je to vaše. No. Tak, jelikož tady bylo řečeno úplně všechno, co jsme chtěli říct my, vesměs děláme to samé, co paní Šandová,
chceme mít prostě takovou komunitní dílnu, ale jsme ještě v rané fázi vývoje, takže spíš testujeme a zkoušíme různý stroje, takže vesměs, co bychom vám k tomu řekli, je asi to, čím jsme se potýkali a jak jsme vlastně se snažili to nějak trošku dát dohromady, bohužel se nám to zatím ještě ani moc nepovedlo. Takže důležitá věc, kterou bychom asi vyzdvihli, je to, že najít si, nebo pokusit se najít všechny lidi, kteří by do toho měli co říct, a nechat si do toho kecat ze začátku v raném plánování, protože pokud se to začne měnit v průběhu, tak se to strašně prodlouží, což se stalo u nás. Vlastně tím nemyslíme jenom lidi v rámci knihovny, ale hlavně mimo, protože my jsme si dělali samozřejmě průzkum předtím, než jsme začali pracovat na naší dílně, jakou máme konkurenci nebo s kým by se mohli spolupracovat, ale těch firem nebo institucí, které pracují na podobných dílnách, je strašně moc nebo se zabývají něčím, co je velice podobné. A je fakt hodně důležitý si předtím pořád vymapovat, kdo opravdu ve vašem okolí takový existuje a navázat s nima spolupráci, aby se zbytečně nepřekrývali nebo si nekonkurovali. Třeba jako my s domem dětí a mládeže. Přesně tak. Takže my vlastně tu naši dílnu právě chceme mít stejně jako paní Šandová prostě pro veřejnost, nemít jakoby přímo kroužky, i když nějaké lekce tady budou, ale opravdu, aby ta komunita, když ten člověk přijde, tak nechce mít tady takový ty stroje jakoby hračky, ale opravdu něco většího, aby ten člověk si opravdu něco mohl odníst. Vlastně je to vlastně úplně to, co je na té půdě, že jo. No a co bychom vám k tomu řekli? My tady máme nějakou takovou osnovu, ale úplně všechno tady bylo řečeno. Náš příběh, to jsme vám nějak tak řekli, co máme za stroje. Máme teda 3D tiskárnu, jednu čínu, jednu průšel MK3 s multimateriálem. Teď jsme si pořídili laser, takže si tady hrajeme s laserem. Za chvíli vám nazdílím nějaký výrobky, co jsme už udělali, co tady testujeme. Hlavně připravujeme vlastně ty lekce a ty materiály jakoby a celou tu koncepci toho, jak by to tady mělo fungovat, snažíme se jí dát na papír, aby jsme vlastně pak ulehčili práci dalším knihovnám, kdyby něco takového chtěli udělat. Dalo by se říct, že připravujeme takovou jakoby metodiku, nebo aspoň z naší strany se snažíme o to, aby to tak nějak způsobilo, aby ten člověk nemusel být tak technicky zdatný, aby prostě to vzal, přečet si to a řekl, jo, hele, tohle je asi dobrý stroj. V tomhle nám hlavně strašně pomohl Tomáš Mejzlík z FabLabu. To bylo opravdu nedocenitelný. To jako tam jsme se vlastně docela i zažrali, třeba do laseru. Takže za tomu ještě jednou děkuji. Díky tomu pořídili jsme si laser sice jenom za 34 tisíc, ale dali jsme to dohromady, takže to umí skoro to, co to je, což ukážu za chvíli. A vlastně, co k tomu říct, to je asi tak všechno. Já bych asi ukázal ty výrobky. To máš se směje, tak je to dobrý. Tak my vám asi nazdílíme nějaký základní výrobky, co jsme, my teda moc teď nefotíme, ale něco jsme tam přece jenom měli. Share. Já teď nevím, jestli vidíte tu fotku. Prosil bych někoho. Ano, vidíme fotku. Tady to je prostě stažená bičí hlava, jenom kvůli tomu, aby jsme viděli, jak to umí detailně. Fotka je teda příšerná, ale dejme tomu, dá se tady posunovat. Tady jsem třeba měl strašný problém, že děti zlomili doma kolejnici od vláčku ze dřeva a nedala se sehnat, tak jsem si ji během 5 minut nakreslil, během hodiny jsem si ji vytisk a vlastně, když jsem to pak hledal na netu, tak by to stálo 3 kila, plus poštovní a balní. Jo, takže tady máte třeba praktický důkaz, že ty 3D tiskárny k ničemu jsou. Tady jsme teda se taky zapojili, tiskli jsme jak štíty, respirátory, tak nosnice na roušky a pak k šicím strojům to dole, takový to, já nevím, jak to nazvat, taková ta vlaječka, tak to je na výrobu tkalounů, že tam vložíte pruh látky, ono vám to složí a projedete to jenom šicím strojem. Jo, takže jsme se snažili nějak tak pomáhat. Hlavně jsme to využili u nás v knihovně, že jsme nemuseli schánět žádný štíty a takhle. Udělali jsme si prostě opravdu sami tyhle ty ochranné pomůcky. Tady, když si všimnete těch modrých
čtverečků dole, tak to jsou držáky na plexisklo, který jsme vlastně navrhli, vytiskli a udělali jsme to z toho důvodu, že jsme nechtěli vrtat do toho dřeva, takže je to všechno na přítlak. Takže tohle je ta opravdu praktická část, která se nám myslím, že povedla. Funguje to, nespadlo to na nikoho, nezlomilo takže se to, takže, zatím bez takže úspěch. Pak, a tady už myslím, že bude laser. Ne, tady jsou pak štíty, které jsme ještě vyhotovovali. Na to jsme ještě laser neměli, takže jsme všechny plexiskla stříhali ručně, což bylo teda hodně pomalý. A kompletovali. Tady už je laser, tady tohle je vlastně záslepka do pultu po starým, nevím, jak to nazvat, ty magnetické proužky, jak byly ty brány, když, aby vám nikdo neukradl knížky, tak prostě teď už se to zrušilo, teď už je tam RFIDčko a zbyla tam díra, tak jsme vylaserovali záslepku i s logem. A pak jako na testy jsem si udělal hodiny, třeba takhle, ono je to docela nekvalitní, já nevím, zkusíme to přiblížit, ale myslím, že ta fotka je taková nekvalitní, ale jako celkově je to fakt docela nádherná věc, ten laser, dá se udělat hodně věcí. No a pak v rámci bezpečnosti práce jsme teda zkoušeli i, jako to třeba udělá s masem. Takže jako to jsme byli docela nemile překvapení, nechtěli bychom tam mít prst. Takhle to vypadá ve flákotě. To jako, jak to bylo hluboký, asi centimetr a půl? No, zhruba. To jako, narazilo to na kost a přeřízlo to kost, takže by vám to asi, kdybyste tam měli prsty, ten prst i uřízlo. A když už jsme měli maso, no, tak jsme zkusili i chleba. Takže máme i chleba, Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem. Doufám, že tohle nevidí Tomáš, protože by nás asi zabil do bezpečnosti. Ale jako zábava to byla, no, takže já si tady přepnu ještě, jdeme vůbec? Jo, my jsme tady. Takže to je asi za nás všechno. My tady nějak tak bojujeme s tím, že jsme se měli třikrát přesouvat, teď čekáme na rekonstrukci a většinou nás brzdí spíš ten úřednický šiml, než jako, že bychom nechtěli. A uvidíme, co po rekonstrukci. Chtěli bychom opravdu otevřít normálně dílnu pro veřejnost, ne, že dopoledne by tady byly samozřejmě exkurze pro školy a takhle, ale odpoledne bychom to opravdu chtěli primárně pro veřejnost, že prostě ten člověk by si mohl vzít a něco si odtud odníst. Že to prostě nejsou nějaký malý 3D tiskárny, která má, já nevím, 10x10 tisknutelnou plochu, ale chceme mít opravdu trošku větší stroje, s tím zase souvisí financování, což taky je docela zábava. Teď budeme hledat a vypisovat další projekty. Zkusíme i veřejnou sféru, jestli by nás nezadotovali, protože tím, že jsme krajské město a krajská knihovna, tak myslím, že bychom proto mohli najít i podporu. No. Což já nevím, jestli chceš ještě něco říct. Já myslím, že jsi to shrnul pěkně. Takže asi předáváme Eliško. Pokud nemá někdo nějaký vyslovený dotaz přímo, tak bychom ti předali slovo. Já moc děkuju. Zdravím drsný sever, žádný vyslovený dotaz tady nevidím a protože jsme ve skluzu, tak vám jenom poděkuju, rozloučím se s váma a předám rovnou slovo do Městské knihovny v Praze Michalovi Jokešovi, který nám něco poví a asi i ukáže sousedskou dílnu DOK 16. Kluci, děkuju moc, mávám a poprosím Michala, jestli ho tady máme. Jo, máte mě tu, jen teď on tam nějak divně blbne obraz. Vidíme se, slyšíme se? Vidíme se, slyšíme se, jenom přeskakuje obraz z jedné strany na druhou, ale už se to, už je to super. To je nevidím, no, nevadí. Vidím sebe. Jo, teď se vidím, dobře. Takže já vás vítám z DOKu 16, což je sousedská dílna městské knihovny na Smíchovské náplavce, za chvilku vás vemu ven. Já nemám žádnou prezentaci, protože máme 14 dnů do otevření a nebyl úplně čas jí chystat. A tak jsem si řekl, že vlastně to nejlepší, co vám můžu ukázat, je províct vás tou dílnou jako takovou, co tady máme, co chystáme a tak. Já vás vemu na tu náplavku, abyste viděli, jak to krásně tady vypadá. Teď máme nově i štít.
A tenhle ten prostor městská knihovna získala výpůjčkou od svého zřizovatele, jako hlavního města Prahy, a usnesla se, že tady bude makerspace nebo dílna. A hodně jsme přemýšleli o tom konceptu, jak to pojmout, protože přece jenom v Praze to není úplně pole neorané. Je tady Průšalab, je tady Pong, je tady spoustu komerčních dílen tohohle střihu. I sama městská knihovna má v ústřední knihovně v přízemí tiskárny, makerspace suterén, který vede kolegyně Petra Martincová a taky se tam jde dělat skvělé věci. Tak jsme vlastně přemýšleli, kde je to místo pro separátní pobočku dílnu. A vlastně došli jsme k tomu, já jsem si všechny ty prostory v Praze prošel a já si možná sednu a pak vás provedu, až tohle to dopovídám. Já jsem si všechny ty prostory v Praze prošel a vlastně pocit, který jsem z toho měl, že je to strašně super, ale je to strašně super hlavně pro lidi, kteří už tam přijdou a trochu vědí, kudy do toho. A jedna z výhod podle mě knihoven a jejich jako devíz napříč věky je to, že jsou nízkoprahoví. Takže my jsme postavili ten koncept tak, že ta naše knihovna nebude konkurovat Průšalabu, Ponku, Cave a cirkulární dílně Hybenská. Je toho v Praze hodně. Ale že vlastně bude je podporovat, bude to vlastně takový první krok, kde si lidi budou moct co nejlevněji a co nejjednodušeji šáhnout na práci vlastníma rukama. Tož je ta filozofická část, praktická část je, že i rozpočtově bychom asi nedokázali postavit další makerspace a ten prostor, který máme, není tak velký. A rozhodli jsme se, že to zaměříme převážně na práci se dřevem a trošičku, protože jsme přece jenom knihovna, tak na práci s papírem, s knihama a jako takový úplný experiment, tady máme trochu práce s kůží, ale to máme úplně jenom pár nástrojů. Což si myslím, že je i dobrá rada, třeba kdybych měl někomu radit, jak to jakoby začít je, a už to tady padlo, začít fakt z malinka a musí se zaměřit na jeden segment. My jsme se zaměřili na to dřevo, protože se s ním pracuje snadno a lidi si tím můžou dělat věci domů. Už s tím nějakou zkušenost mají a je to takový tradičnější, řemeslnější pojetí. Vlastně, když jsem se rozhodnul, nebo kdy mi jako plně došlo, že tenhle koncept by mohl být funkční, protože já jsem tady taky chtěl ty 3D tiskárny, tím se nebudu tajit. Bylo, když jsem našel na YouTube kanál, kde je chlapík, který jenom pouští lidem, jak pracuje se dřevem, jak hobluje, řeže. A takový jako meditační videa a má to strašně moc sledujících. A vlastně mi došlo, že člověk nemusí být jako na předku toho technologického vývoje, aby lidem dal zajímavou službu, zajímavou zkušenost, zajímavou dovednost. Navíc ta práce se dřevem i dneska je jako široce použitelná doma. Prostě poličky, nábytek, židle si spravit. Takový jako, je to taková praktická dovednost, kterou ocení nejenom maker, ale i běžnej soused. I tím jsme se snažili jako lehce vymezit nebo dát najevo, že jsme něco jiného, že jsme se pojmenovali ne komunitní dílna, ne makerspace, ale sousedská dílna. Takže se snažíme, aby jsem právě mohl jako přijít úplně každej a něco se naučit a podle toho ten prostor koncipujeme. To by asi na úvod stačilo. Kdyby k tomu byly nějaké dotazy, tak určitě potom i rád zodpovím. A teď bych teda vás teda vzal na tu prohlídku. Krom toho, co jste viděli už na náplavce, ten prostor, já si přepnu kameru s dovolením. Vypadá takto. Je to nějakých 12x5 metrů. Omlouvám se, jestli tady občas bude trošku nepořádek, ale jak říkám, za 14 dní otvíráme a jsme ve velice divokým vývoji. Co mi přišlo jako cenný na tom, jak jsme to ještě pojali, že jsme chtěli jako podpořit koncept DIY,
a jakoby udržitelného bytí ve velkém městě. A proto vlastně všechno, co tu máme, je, nebo velká část toho, co tu máme, je vyřazený nábytek, nebo nábytek ze starých poboček, který jsme si akorát upravili, nabarvili a používáme ho tady v dílně. A potom jsou tady věci, které jsme si vyrobili. Sehnali jsme, to už taky padlo, že základ komunitní dílny je sehnat si dobrý, nadšený lidi, což nám se podařilo. Máme skvělého kolegu truhláře, který vyrobil všechny tyhle ty krásné ponky. Tohle všecko dělal on. Právě jsme si říkali, aby to dřevo na člověka i dýchlo, aby tam byla ta tradice, jo, že jsme tam občas dali i nějaký takový hezký čep, i když by to samozřejmě šlo všecko dělat na vruty. Co tady máme, se teda široká škála věcí na dřevo, soustruh, stojanová vrtačka, pokosová pila, nějaká taková malá pila na stůl, mafl a celá skříň dalších věcí. Na tenhle ten regál jsem z hlediska té reutilizace obzvlášť pyšnej, protože kdyby se to nepoznali, tak to je regál, který původně sloužil na časopisy. Kdy vlastně tady bylo ukázkový číslo a pod ním byla hromádka těch časopisů. A my to máme tak, že tady máme stroj a tady k němu máme návod, což je podle mě velice užitečná věc. Co ještě nemáme hotový, je tady úžasný systém French Cleat, což je takový modulární systém na zavěšování nářadí, kdy člověk má vlastně seříznuté ty hranolky, bude to vidět? Bude to vidět. Do úhlu a když se je za to zavěsit, tak udělá jenom takto. Takže to vede k další myšlence, kterou mám. Pokud chcete postavit makerspace, koukejte na spoustu videí, nasávejte informace z celého internetu, protože tohleto jsem právě našel na internetu, koukal jsem na hromady videí, nejenom tam koukám a říkal jsem si, to je přesně to, co potřebujeme u nás v dílně. No. Jo, máme tady potom, ještě ukážu kuchyňku, kterou jsme taky vyrobili opět ze skříně. Velice jednoduše jsme akorát přidělali ke skříni ještě jako o patříčko navíc a máme z toho takhle kuchyňku. Jo, takže jsme se snažili fakt z toho nábytku, který zbyl, vytřískat co nejvíc. Co potom dál doporučuju, je rozhodit sítě a jak padlo to tady taky, budovat tu komunitu už od začátku, ptát se lidí, ptát se kamarádů, ptát se řemeslníků. Skrz takovouhle šeptandu se k nám třeba dostal tohle ten úžasný knihařský stroj, jmenuje se to Papšer, je to na řezání lepenky na desky knih, a který se k nám dostal úplně zdarma za odvoz. Je to krásný, až téměř starožitný litinový zázrak. A i proto jsme se rozhodli, že ty knihařině dáme trošku víc prostoru a nebudeme tady mít jenom dřevo, tak jsme dokoupili ještě bigovačku a máme tady knihařský list. Podobně u větších institucí, jako je knihovna, je strašně super, že se dá lecos vlastně získat i od lidí, kteří v ní pracují, což je příklad tohohle ponku, který nám dala jedna kolegyně, že už vlastně na chalupě ho nikdo nevyužije. Takže jde to sbírat i takto po různu. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl tady ukázat, je, jak se všichni chlubějí, co dělali pro COVID, tak my jsme byli dlouho nešťastní, že nic neděláme. A až nakonec jsme si řekli, že člověk nemusí 3D tisknout a může vlastně dělat i jiné věci. A tohle jsou vlastně štíty, takový ty protiprskací, protikovidový štíty na pobočky, kterých jsme tady za týden vyrobili 50 pro každou pobočku městské knihovny v Praze. Jeden. A to je asi všechno. Já se přesunu zpátky ke stolu a rád zodpovím dotazy.
Děkujeme, Michale. Já tady žádný dotaz nevidím, tak je to taková jako poslední výzva, jestli někoho něco zajímá, pošlete to do Menty, případně klidně ještě sem do chatu. A jelikož to vypadá, že nikdo dotaz další nemá, asi jsi byl vyčerpávající a s tou ukázkou jaksi plasticky a ukázal jsi všechno, tak já moc děkuju a posunu slovo na poslední příspěvek tady z té sekce sdílení, a to sice do Třince. Michale, děkujeme ještě jednou, zdravíme do městě Pražské, držíme palce, vám tu 14 dní podaří krásně otevřít a ať se do té doby z toho nezblázníte. Poprosím teda Martina Čadru, který nám z knihovny Třinec, který nám něco poví o jejich technologickém parku. A máme tě tady. Knihovna Třinec zdraví. Super, zdravíme do Třince. Tak nejvýchodnější vyspa knihovnická zdraví Českou republiku. Krásně jsme se prošli po České republice. Já doufám, že se nebudu moc opakovat. Hodně toho už bylo řečeno, my už s Honzou Delongem, který je tu vedle mě, taky máme hlad. Doufám, že nejste moc unavení, tak já bych vám jenom přiblížil v krátkosti a ve stručnosti třinecký příběh. Doufám, že se tady s Honzou tím proklikáme. Doufám, že to jde vidět, když tak někdo řekněte, je to vidět? Jestli fungujeme. No, vidíme, slyšíme, vidíme a vidíme prezentaci. Díky, tak abychom se moc neopakovali. Zhrneme to, co vlastně děláme tady v Třinci, v knihovně, že jsme pořád jaksi na nějaké startovací, pomyslné startovací čáře. Nicméně i ta už trošičku se posouvá, rozšiřuje, už děláme kruček za ní pomalu. Prvopočátek vůbec všeho, proč tohle v knihovně, bylo v tom, že jsem se setkal s krásným, možná až lehce demotivačním dokumentem Ministerstva průmyslu a obchodu, iniciativa Průmysl 4.0, kde je krásně popsáno, jak by to všechno mělo vypadat a jak to vlastně v České republice nevypadá a proč to nejde. A pak jsme si řekli taky s naším ajťákem, že se nechceme v knihovně úplně zbláznit nějakými stereotypy, takže si pořídíme hračky, trošku s nadsázkou řečeno. Takže jsme zabrousili do Visku 3 a pořadili jsme si zhruba to, nebo nějaké procento výrazné toho, co mají třeba v poličce na půdě. A pak jsme samozřejmě narazili na to, že nadšení je super věc, ale jsou tady nějaké personální kapacity a nějaké zdroje, ale k tomu se ještě dostanu. Tyhle společnosti Průmysl 4.0, společnosti 5.0 a tyhle všechny výrazy a strategie jsou krásné, ale samozřejmě chtělo to nějaký průzkum, takže jsem si udělal takový malý rychlo osobní průzkum, jak to vypadá v Třinci, jaké je tady podhoubí a samozřejmě jsou zde nějaké aktivní školy, lépe řečeno jedna nebo dvě ze všech, které se těmito tématy s tím vzdělávání vůbec nějak zabývají nebo se o něho aspoň otřeli. Pak samozřejmě Dům dětí a mládeže má nějaké kroužky v počtu asi 3, které se dají s tímto do nějaké míry spojovat, jako 3D tisk, nějaké základy elektroniky a tak dál. No ale jinak je to celkem bída, pusto, prázdno u nás. Město nemá žádnou koncepci, do nějaké míry fungují městské akční plány, ale ta spolupráce je zatím teda taky v prvopočátku. I členové těch místních akčních plánů teprve objevují s tím vzdělávání jako takové. A my jsme jim teda nabídli i ostatním organizacím ve městě půdu knihovny. A zjistili jsme, že jak neziskové organizace, tak školy vnímají knihovnu opravdu jako dobré zázemí i k fyzickému setkávání ohledně s tím vzdělávání. A my jsme jim ukázali, co teda máme. Kromě teda, abych to pojmenoval ještě,
Ozobotu, Sferobotu, abyste konkrétně věděli, Lego Boostu, 3D tiskárny, Scottigo, Arduina, tak spolupracujeme ještě s nějakými mentory a dalšími lidmi, kteří nám můžou, a VR-ko samozřejmě máme, teď už dokonce dvě. A získali jsme spoustu kontaktů i mentorů, i z okolních měst. No a hlavním důležitým kontaktem bylo setkání s učitelem 4. základní školy, s Milanem Hečkem, který vede jakýsi vlastně i rodinný klan nebo rodinnou firmu, kteří jmenují se Render Waves, vyvíjejí herní engine Queen, když tak se můžete potom podívat na ně. A spolupracujeme taky se střední školou v Trio například, ale hlavní postavou, která nás nakopla dál a která vlastně nás hodně obohatila a uvedla do toho světa, co by vlastně dnešní mladí lidé na tomto poli měli umět, a, nebo o tom aspoň trošku vědět, tak byl pan Milan Hečko. A toto setkání s ním nás vedlo k tomu, že jsme si řekli, že by bylo dobré ukázat, co všechno v městě Třinci existuje, lépe řečeno na téhle jedné škole, potom možná na jedné soukromé škole a u nás. A vymysleli jsme akci, která byla před Vánoci v prosinci, která se nazývala Vítejte v technologickém parku. My vám pustíme krátké video, ale předtím, než ho pustíme, tak jenom pro orientaci řeknu jen tak namátkou, co všechno tam bylo prezentováno. Například ten herní engine Queen, roboti, 3D tiskárny. Děcka tam měli možnost se napojit do zdrojového kódu Minecraftu. Řešila se tam cloudová řešení, virtualizace serveru a tak dále a tak dále. Arduino samozřejmě, modelování v Cinema 4D. A nejlepší na tom bylo, že děti měly možnost procvičit své soft skills. Ti prezentéři vlastně to byli mladí lidé z té základní školy, případně ze střední školy Infotech Frýdku Místku, kam tahle základní škola posílá své studenty s dost značným náskokem znalostí. A bylo to skvělé v tom, že vlastně mladí lidé mohli předávat zkušenosti s jiným mladým lidem, ne-li dospělým. Takže příklad dobré praxe tady byl jako markantní. Tak, teď vám na chvilku pustíme video. Snad to bude vidět. Mm-hmm. A když tak si to můžete pustit na tom odkaze, který tam je. V zvuku toho. Tak, tady je pan Milan Hečko. Přítomno bylo asi, já nevím, 30 počítačů. Přípravy trvaly 12 hodin čistého času. Přišlo přes 350 lidí, to znamená i rodin, rodiče s dětmi. Malinký problém v akci byl to, že jsme nedokázali rozlišit jakousi vlastně herní zónu a edukační zónu. Někteří si přišli vyloženě zahrát, což potom jako se nesetkali s pochopením u některých prezentérů. Takže do budoucna se budeme snažit asi rozdělit samozřejmě ty jednotlivé zóny na ty herní prezentační prezentující technologie a potom příklady dobré praxe. Tady máme Arduino. Virtuální realitu. Velkým přínosem této akce taky bylo to, že byla vlastně multigenerační a celorodina, takže opravdu tatínci odcházeli značením,
s tím, že mají dobrý tip na vánoční dárek. A děti jsem tam taky pustili ke hře, jo, z roboty do virtuální reality a podobně. No a na základě toho, téhle akce vyvstala potřeba vzniku jakéhosi společenstva, které jsme nazvali pracovně společenstvo Křemíku, které sdružuje lidi v Třinci, kteří se nějakým způsobem teda zabývají tímhle tématem. A tvořili jsme nějaké jako kratičky po prvním setkání, které bylo zatím první a poslední, plánujeme další. Jakýsi výstup toho, co dál. A plánujeme teda workshopy, samozřejmě na snadě taky jedna wow velká akce, takže budeme každoročně dělat tuhle akci Vítejte v technologickém parku. Prosinec se teda zatím ukázal jako dobrý čas pro konání téhle akce. Pak jsme vymysleli samozřejmě výměny soubor hraček, to už tady zaznělo. Snažíme se nadizajnovat službu 3D tisku. Tam je spíš otázka, kdo to bude dělat, jak, za kolik a tak dál. Potom službu něco jako alternativu k hodinovému manželovi, bude hodinový programátor, případně jiný IT odborník, který bude schopen osobně konzultovat dané problémy nebo objasnit nějaké otázky, na které nenajdou ti zvídavější odpověď na webu, v Kanově škole a podobně. No a pak na základě toho, že jsem všechny oslovil znova, abychom se setkali po druhé, tak reagoval pan Milan Hečko mailem, který bych chtěl tady přečíst, protože ten trošičku ukazuje, no, nastavuje zrcadlo toho, jak to vypadá dnes ve školství a ve společnosti, takže já ho budu teď citovat. Nepohneme se dopředu bez uvědomění si skutečnosti, kam se informační technologie posunuly. Veřejnost, školství, politici a podobně vůbec nezachytila současné trendy. Celý ekosystém natolik nabobtnal a vyspěl, že lidé, nejen učitelé, jsou úplně mimo. A to doslova. Díky tomu se mi běžně stává, že lidem i chytrým, vzdělaným a tak dál je obrovský problém cokoliv rychle vysvětlit. Těžko se bavit o společnosti 5.0, když lidé nechápou ani základní princip elektronického podpisu. Pokud nahlédnete například na portál imyšlení.cz, zjistíte, že koncept mentálně odpovídá situaci někdy před 20 lety. Zde se zase soustředili na malilinkatá kolečka v soukolí IT a naprosto ztratili nadhled. Tenhle koncept k získání digitálních kompetencí nepovede. Proč se soustředit na něco, co už je dnes pase? Začít bychom měli s pracováním představy, jak má příprava na společnost X0 vypadat. Pak ji vysvětlovat ostatním a tak dál. To znamená začít osvětou. Samozřejmě, že se zde bavíme o dvou větvích znalostí, uživatelské a expertní. Zakoupení jakéhokoliv technického vybavení chápu jako minimum, z kterého se lze odrazit. Co se týká zapůjčení nějakých Steam hraček, navrhuji oficiálně oslovit ředitele škol. My jsme schopni a ochotní například zapůjčit Arduino. Pár poznámek na závěr z včerejšího Greenlightu v Ostravě. Vedl jsem cca 10 minut laické diskuze s paní, asi vysokoškolačka, řeší zajímavé projekty, o tom, co děláme. Známe se, ví o nás, zajímala se. Nakonec mi povídá, víte, já se přiznám, že vůbec nechápu a nemám představu, o čem mluvíte. Moje informatika na škole byla obsaní v textovém editoru. Takových diskuzí jsem tam měl několik. Za druhé, jeden z projektů na Greenlightu se zabývá stavbou elektronických obvodů pro děti. Po roce investor se jej ptá, a můžete mi říct, proč to vyrábíte, proč to nevirtualizujete? V podstatě narážel na efektivitu celého procesu. Tak to byl trošičku takový jemně negativní vhled do akce, nicméně já to chci zakončit velice stručně tím, že vždycky má smysl něco dělat a mít aspoň základní vybavení OZOUŠE, SFEROUŠE, knihovně má smysl.
A knihovna, pokud má dobré vztahy ve městě, tak by měla na sebe vzít funkci toho síťovače, mentora, mediátora a propagátora. A to bastlení jako takové by mělo mít samozřejmě nějaký přesah, mělo by to vést k nějakému environmentálnímu uvědomění, když to dneska možná už je skoro zprosté slovo, ale bylo by dobré tomu dát prostě nějaký nadhled, abychom neprodukovali jenom fakt idioty, ale lidi, kteří myslí i tímhle způsobem, tímhle směrem. Takže samozřejmě knihovna se snaží tyhle dílny, které jsou nezávislé na místě. My jsme schopni vzít stan, kus koberce a jet automobilem s 3D tiskárnou kamkoliv, třeba i na knižní veletrh do Ostravy, kde jsme měli stan nejdelší řadu u stánku. Vymysleli jsme oslí můstek, samozřejmě existuje knihtisk, tak proč ne ukázat další formu informace 3D tisk. Takže snažíme se i doprovodnými akcemi a samozřejmě besedami, přednáškami, diskuzemi rozšířit to know-how a podhoubí. A cílem společenstva křemíku je jít na to, jak od spoda, tak od zhora, ale od zhora tím způsobem, že zatím teda s městem úplně příkladná komunikace není, což je i z naší strany trošičku problém. Neumíme využívat advokací v nějaké efektivní míře, takže spíš vyzobávat ty aktivní a zapálené a protlačit to jak ze spoda, tak ze zhora přes ty aktivní odborníky. Děkuji za pozornost. Doufám, že jsme byli trošičku srozumitelní. Já děkuji Honzovi za technickou podporu. Pokud máte nějaké dotazy, pište. A já už musím jít, to tak je zodpoví Honza. Martine, děkujeme. V tuto chvíli na vás žádné dotazy v Menti nejsou. Pokud by se nějaké objevily, tak já do toho chatu hodím. Případně to vyřešíme ještě nějak bokem a tím bych se ještě i vrátila. Každopádně děkujeme, zdravíme do Třince a přejeme hodně, hodně štěstí a hodně úspěchů. Mám vám. Já se ještě vrátím k nějakým dotazům, které stihly v tom Menti přibýt na předchozí mluvčí. Je tady jedna otázka na Michala Denára, který pravděpodobně musel odejít a už tady s námi není, tak já bych toho tazatele nebo tazatelku vyzvala, aby se zkusil s Michalem spojit normálně přes služební. A jste tady, výborně. Tak tady byl dotaz na věkovou kategorii, pro kterou je Lego kroužek ve vaší knihovně, případně jestli je možno se s vámi kontaktovat telefonicky, prosba o telefonní číslo, tak to je spíš taky vlastně asi jako trochu na... Telefonní číslo najdete na webu a ten věk je kolem 10 let, to je právě ten vstupní věk, 10-11, ten vstupní věk na to oddělení Teen Space. Mladší děti s tímhletím stupněm lega nedobře koordinují. To jsou menší, takže kolem těch 10-11 let ideální. Zavolat můžete. Super, super, tak děkuju. A ještě tady objevil se jeden dotaz pro Michala Jokeše, jestli ho tady máme. A to sice, jak budete řešit bezpečnost práce, případně úrazy, máte nějaké pojištění pro tyto situace. Máme vás tady ještě? Máme tě tady, Michale? Tak asi ne, tak to zkusíme vyřešit nějakým způsobem ještě bokem a vrátit se k tomu potom třeba v těch materiálech, které vám budeme tady v těch výstupech posílat. Já bych teda, protože jsme vlastně pořád ještě ve skluzu, který se nám podařilo trošičku nahnat, ale zároveň bychom rádi vás nedrželi o moc díl, než kolik bylo původně avizováno, tak já to asi zase vezmu rovnou do dalšího bloku. Tím dalším blokem je takzvané tržiště. My jsme tady ten prostor mysleli a vymýšleli jako nějaké místo, kde se můžeme ještě dál sdílet nějaké dotazy, nějaké třeba i pochybnosti nebo vůbec jako
motivaci, proč vlastně do takovéhle dílny nebo takového prostoru jít. Čili to bylo myšleno vlastně jako pro vás, kteří se třeba ještě úplně na začátku nebo o tom teprve jenom přemýšlíte, ale vlastně v zásadě i pro ty, kdo už jsou nějakým způsobem dál a mají prostě nějakou, ocitli se třeba na nějakém rozcestí nebo mají nějakou věc, kterou by potřebovali pomoct. To tržiště původně, nebo původní naše nabídka byla 5 minut slávy, kterou si můžete přihlásit v tom registračním formuláři. Nakonec se přes ten registrační formulář přihlásilo asi 20 lidí, takže jsme museli tu 5minutovku trošku stáhnout a vlastně jsme vám, kteří jste o to vyjádřili zájem, nakonec propůjčili nebo jakýmsi způsobem vás omezili na 2 minuty. Já jsem zároveň těm, kdo o tržišti vyjádřili zájem, posílala takovou tabulku, podle které vás budu teďka postupně vyvolávat. A je to vlastně uspořádáno podle toho, jak jste se v čase hlásili v tom registračním formuláři, tak aby to bylo jako fair. Takže já vás budu postupně, kdo teda ten zájem o tržiště měl a stále ho má, tak vás budu postupně vyzývat a poprosím vás, abyste se pokusili do těch 2 minut zhrnout opravdu tu nejdůležitější, co vás trápí, s čím byste potřebovali pomoct a abyste se opravdu do těch 2 minut zkusili vejít, aby se dostalo na všechny, kdo měli zájem tady něco nazdílet nebo si tady tou cestou najít třeba kamaráda na telefonu. Zároveň k tomu zase opět k dispozici místnost nebo kód Menty, kam můžete reagovat na to, co uslyšíte vy ostatní, můžete tam nabízet dobré rady nebo třeba propojení nebo nějaký další kontakt. Tak, já bych teď poprosila, jestli tady máme Editu Hečovou z Městské knihovny Stišnova, jestli může začít se svou 2minutovkou na tržišti. Jste tady? Tak dobrý den, já vás zdravím, Stišnova. No, my jsme ve fázi takové, že připravujeme, rozjíždíme. Já mám tady na vás pár dotazů, nebo tak jako dotazů na všechny, co by mě zajímalo, co mě teďka momentálně programy. Promiňte z vás, co to už máte, používáte, jestli volný, placený a jestli, když placený, tak jestli jako knihovna využíváte vzdělávací licence nebo licence pro vzdělávací instituce. A pak by mě ještě, co teda hodně řešíme, tak samozřejmě provoz a personální zajištění toho našeho provozu a peníze. Zkoušeli jste oslovovat sponzory? Pokud ano, jaký máte úspěchy, neúspěchy a tak. A ještě jako další věc, a budu asi hodně rychlá. Chtěla bych vás pozvat na naší zítřejší prezentaci vlastně toho, té naší kreativní laboratoře. Bude i online, budeme ji streamovat a odkaz na stream najdete na webu Tišnovské knihovny a na Facebooku Tišnovské knihovny. Takže pokud by vás zajímalo, co bude u nás, tak rozhodně doporučuji se připojit. Protože naše koncepce je taková, že to nebude jenom knihovna, ale jsme propojeni, jsme vlastně celý městský kulturní středisko, takže ty místa makerspaceový, tady vzniklou 2 až 3. Jedna takový základ, ten techničtější, bude u nás a pak to, co se vlastně bude zaměřovat na řemesla, tak to bude, nebo by mělo vznikat potom v Tišnovském muzeu. Takže a to všechno vlastně zazní zítra. Plus ještě do konce roku plánujeme další vzdělávací semináře, kteří budou přístupní vlastně všem knihovníkům, kteří o to budou mít zájem a pozvánky potom taky budou na našem webu Tišnovské knihovny a na Skipu. Takže pokud byste měli zájem, klidně se hlašte, přijďte za nama a nemám problém a velice ráda vám i já zodpovím nějaký dotazy, až třeba budeme zase vědět u nás, co funguje, nefunguje. Takže za mě asi tak vše, jsem byla asi rychlejší než 2 minuty.
A já za to moc děkuju a ještě vás prosím, jestli můžete ten odkaz nebo tu pozvánku na ten stream a případně možná kontakt na sebe pro lidi, kteří mají tu zkušenost, kterou vy poptáváte, jestli to můžete hodit sem do chatu a tam už se může potom dál mezi váma odehrát nějaká další výměna. Super, děkuju. Děkujem. Poprosím dalšího Jakuba Kosinku z knihovny města Hradce Králové z hudebního oddělení. Máme ho tady. Může mluvit? Tak, Jakub Kosinka. Jakub je v seznamu, ale zatím se mu asi nedaří zapnout. Nehlásí. Tak, Jakub se připraví a pokud tady máme, jestli tady máme Lukáše Dlapu z knihovny Blansko, tak ho vyzývám jako náhradníka, než se Jakubovi podaří k nám dostat. Máme tady Lukáše. Ten tady, ano. Tak. Já ale víceméně už asi nic říkat nebudu, protože jak jsme si Eliško psali, já jsem měl zásadní jeden dotaz, že vlastně nevím, co to tržiště má znamenat a víceméně na všechny, co tady dneska mluvili, tak mám přímý kontakt, takže já bych se případně spojil s nima. Já spíš za knihovnu řeším v případě, že bychom to dělali, tak řeším, jako kdyby, jak to personálně obsadit a jak nějakým způsobem namotivovat knihovníky, kteří, jak říkal na začátku pan Richter, že vnímají knihovnu jako místo, kde jsou primárně, nebo kde by měly být primárně knížky a to je pro ně to gro toho všeho, tak tím způsobem je přijmout k tomu, aby pochopili, že knihovna s knížkama si vystačí možná tak na další půl rok, ale asi ne na díl, takže spíš jsem chtěl vědět a právě ty dotazy, co tam byly na to, jak to řeší knihovny personálně, tak byly ode mě, protože potřebuju vědět, jestli třeba se nějak oseká oddělení, nebo jestli se podařilo knihovně získat úvazek, nebo takové věci, takže to je za mě asi zásadní v této fázi, ale to si musím řešit sám. To mě v tom asi předpokládám, nikdo úplně nějak extra nepomůže. Super, děkuju. Zase reakce v chatu, případně individuálně. Já to zase posunu o kousek dál. Máme tady Jakuba Kosinku, podařilo se mu k nám dostat. Jak to vypadá? Nehlásí se. Čímž pádem se dostává na Evičku Staněk z Městské knihovny v Táboře. Evi. Ahoj, všechny vás zdravíme. Ahoj, je to tvoje. My jsme to nadšeně tady poslouchali a vlastně moje otázka nebo postřeh k celé té věci byl a byla jsem ráda, že tady pak byla ta městská knihovna v Praze, že přemýšlíme nad nějakým průnikem mezi něčím oldschoolovým jako pletací stroje, šicí stroje a k tomu využít moderní technologie jako představa, že si střih, který si nakreslím v ruce, můžu vytisknout na plotru a pak podle toho prostě šít, ale jsou to takové naše nějaké jako představy, jak tohle skloubit a vím, prostě všechny designové metody říkají, jak hledat ty uživatele a zákazníky a podobně, ale tím trochu jako trpíme to, co zmiňoval Michal Denár, že vlastně ty zakázky zvenku, ať už od zřizovatele nebo od té okolní nějaké komunity moc nejsou a já mám prostě obavy jít do nějakého velkého vybavování o zobotama, když nemáme ty lidi v knihovně ani kolem. Takže mě strašně moc jako zajímají zkušenosti lidí okolo a tak se těším na tu tabulku excelovskou těch visků, že bych se pak strašně ráda poptala v těch knihovnách, jak jim to šlo. No a kdyby někdo uvažoval o dílně, kde nebudou jenom roboti, ale pletací jehlice a právě hoblík, tak budem strašně nadšený tohle sdílet. Super, děkuju. Nám to hezky odsýpá. Tak ještě ten Jakub Kosinka, last call, podařilo se? Ne, tak ho skáčem a kdyby se tady objevil, tak se někam v mezeří. Čímž pádem vyzývám Marka Uhlíře z Břeclavy. Marku, jsi tam? Jste všichni odpadli už.
Není. Jako další na řadě Michaela Tobolová, Městská knihovna Havířov. Je trochu jak tombola, nikdo si nechodí pro ty ceny. Tak ne, ani Marek Uhlíř, ani Michaela Tobolová z Havířova. Tak pak je tady další na řadě Marta Pešková Staníková, Městská knihovna Slavoj ve Dvoře Králové nad Labem. A Marek. Je to tvoje. Ale neslyšíme tě, jestli něco říkáš. Marku, zapni si mikrofon, hele. V pravodole jsou tři tečky a v rámci nastavení je tam mikrofon. Musíš si tam zvolit buď nějaký vestavěný mikrofon, anebo něco, co ti to umožní. Asi tam máš něco defaultně špatně. Nebo můžete, Marku, zkusit se z místnosti odpojit a připojit se znovu a při tom připojování si znovu nastavit ten správný mikrofon. Tak než Marek... Jo, dobrý. Tak než Marek vyřeší problém s mikrofonem, tak ještě můžeme dát prostor Nikole Kjanicové ze Slovenské národné knižnice. Je tady? Případně Michaela Sehnalová z knihovny Václava Čtvrtka v Jičíně. Tak to bude rychlý. Tak to vypadá, že jediný, kdo chybí a je přítomen, tak je Marek. Tak počkáme, než si poštyluje mikrofon. Halo, slyšíme se? Ano, paráda. Já se omlouvám za drobné technické zdržení. Poslouchala jsem to s velkým nadšením. Velmi inspirativní všechny příspěvky byly. My tady nějakým způsobem máme klub pro mládež Free Time. Snažíme se dělat různé dílničky, ale je to spíše nárazové. Takže pokud by se nám podařilo zřídit něco podobného, o čem tady bylo hovořeno, tak si myslím, že by to bylo super. Jenom asi takový ty porodní bolesti toho, než se to všechno rozjede a než si čtenáři zvyknou chodit. Asi budou nároční a budeme trošku trpět s tím, ale myslím si, že se to vyplatí a že knihovny by měly být takové to primární místo, kde má člověk možnost si vyzkoušet něco nového. Takže za tohle setkání velmi děkuju a budu moc ráda, pokud z tohoto setkání vznikne nějaký i výstup, právě třeba i ta Excelová tabulka a knihovníci, jak velmi rádi sdílejí mezi sebou informace, takže si i vzájemně třeba budeme moc poradit. Takže moc děkuju a loučím se. Děkujeme taky. Marek, podařilo se Markovi vyřešit problém s mikrofonem? Zdá se, že asi ne. Ne. To trochu mi to připomíná to na samotě u lesa, ne? Jak tam. Tak to nevím, jestli bylo gesto rezignace. Dobře, tak v tom případě já jsem projela vlastně celý ten seznam lidí, kteří chtěli svůj prostor na technici a
Moment, Kateřina Pílková. No, jo, kde jsem byla? Jo, že jsme projeli celý ten seznam. Někteří se odhlašovali, někteří se vlastně nezvládli přihlásit, tak pokud tady ještě někdo někde... Ještě možná chvíli počkáme, když tak jsem tady stále za technickou asistenci, takže pokud něco nejde a nevíte si rady, když tak klidně mi buď volejte, já tady opět napíšu číslo. Tak ještě návrh, co to zkusit od kolegy Jaroslava Čecha, třeba má funkční mikrofon. To je na Marka Uhlíře. Halo, něco, někoho slyšíme, nevíme koho, ale někoho jsme slyšeli. To jsem já, Zetla, takže já to už tak předám tady Markovi. Super, takže přece jen... Zetla přece jen nepřijdeme. Hej, wow, super. Je to, už teďka se slyšíme, jo, už to tady vidím, už to funguje, pecka. Ano, ano. Všecky po celé republice, progresivní knihovníky, progresivní ředitelky a ředitele, hlavně zdravím Sluňáko, po něj budou vidět ti, co se dívají a zapomněli nás pozdravit. Každopádně děkuju moc za tady to setkání online, protože mi to zodpovědělo otázky, které jsem měl nachystané. V podstatě jsem se dozvěděl všechno. Někdo se tady ptal na financování a mě tak během toho napadlo, že teoreticky by do toho mohla dost výrazným způsobem taky tomu pomoct tady celé té myšlence třeba Hospodářská komora České republiky, protože v podstatě vím, že nějaké takovéto projekty oni třeba tady u nás v Břeclavi dělají s průmyslovkou a s různými jinými učilišti technickými a technicky zaměřenými, takže tam si myslím, že by mohlo dojít k nějakému užšímu navázání spolupráce. Nevím, jak je to ideově, jestli se to zhoduje nebo nezhoduje tady s tím pohledem. Každopádně dotazy, které jsem měl, tak se mi během těch prezentací odpověděli. Mockrát vám děkuju, že jste to udělali, Eliško, speciálně tobě za asistenci při registraci. A mějte se všichni hezky a dík za čas. Děkujeme, máváme. Já tímto tržiště ukončuju a předávám slovo zpátky Petrovi Škyříkovi, který by nějakým způsobem uzavřel a odmoderoval diskuzi o tom, jak teda dál, co teda bude teď, jak se budeme propojovat, cítovat, jak budeme sdílet, co budeme sdílet. Petře? Děkuji, Eliško, taky zdravím Sluňákov, byť vlastně nevím, co to znamená, ale ten pozdrav se mi líbí. My teďka máme nějaký jako omezený čas na toto uzavřít a já vlastně úplně nevím, jaké by to uzavření mělo být, abyste odsaď odcházeli, ti, co jste zde zůstali, 93 lidí s nějakým pocitem, že to byl dobře strávený čas. Já vám nastílím ten formulář, té spolupráce, co se dává na začátku. Možná poprosím Toma Marka, jestli to ještě může dát do chatu teďka pro ty z vás, kteří jste ten formulář nevyplnili. A podíváme se na nějaké výsledky. Výsledky jsou následující. Bylo tam 10 možností, 10 scénářů toho, jak zůstat v propojení s tím, že 39 odpovědí v tuto chvíli máme. A teď já dávám takový návrh, že bychom to mohli udělat tak, že jako v rychlosti projedeme ty jednotlivé možnosti a pokud vás k tomu něco jako napadá, nějaký jako vstup, komentář, nápad, tak k tomu té konkrétní věci se zastavme, zapojte se, řekněte to a pojďme dál. To znamená, že teďka prostě uděláme 10 takových jako vstupů a my zároveň ty věci, které tady případně zazní, potom zakomponujeme do nějakého výsledného materiálu. V tom výsledném materiálu budou prezentace všech řečníků, které nějaké prezentace měly, bude tam ta disková anotovaná tabulka z tohoto roku, ty knihovny, které žádaly nějaké peníze a my si myslíme, že jsou nějak stavné dílná. Případně tak budou nějaké návrhy toho, jak s tím dál pokračovat. Tak jo, tak první bod byl, chci vědět, že něco někde existuje. Z 39, 36 lidí říkalo, že o to má zájem. Co konkrétně to pro vás znamená? Nebo dokáže to někdo ještě jako konkretizovat, co to vlastně je za potřebu, tento bod?
A aby jsme se nepřekřikovali, tak tam nahoře vlevo je taková postavička, která mává. Tak když tam jako tak mávnete, tak já řeknu, máte slovo. Pojďme to aspoň vyzkoušet, jestli to funguje. Třeba si nejsem jistý, jestli tu postavičku mávací máme všichni, protože se to nějak různě promítá do různých verzí. Nejsem si popravdě jistý, jestli... V případě postavičku mávací ruším a prostě, kdo chcete, jak si vemte audio vstup. Já si teda dovolím, jestli můžu. Za mě, já když jsem vlastně hledala nějakou inspiraci vůbec, když jsme začínali s tím naším, s tou naší kreativní laboratoří, tak jsem měla docela dost velký problém vůbec někoho najít, kdo to dělá. Protože ty informace prostě na webu jako nejsou, nebo třeba ty knihovny jako mají, že dělají, já nevím, robotický kroužek, ale už tam nemají nic dalšího. Takže pro mě by to bylo super v tom, že ano, věděla bych, že podobné místo má ta a tahle ta knihovna a můžu se teda na ně obrátit. A spravuje to třeba ten a ten člověk. Tady to děkuju, rozumím. Tady asi kvalita výstupu bude závislá na kvalitě vstupu, že to, co můžeme my udělat, je, že vám rozešleme jako nějaký dotazník, abyste tam jako napsali, anotovali a dali třeba kontakt a to, z jakých knihoven se to setká, tak potom dáme jako nějakou otevřenou databázi, která buď dál bude žít, anebo bude to prostě k aktuálnímu datu nějak zakodifikováno. Dobře, facebooková skupina, tady padá nějaký nápad, tu určitě založit můžeme a pak je otázka, jestli se najde někdo, kdo ji bude spravovat a posunovat dál. Dobře, tak to ta první vrstva, má ještě někdo, kromě Edity Stišnova, k tomu nějaký vstup? Co by to pro vás mohlo znamenat, co by vám to mohlo přinést? Skupina na webový rozcesník. Dobře. Tak jo, bod číslo 2, a to můžeme podle mě vykopnout i jako jeden z výstupů tohoto setkání, takže vlastně můžeme promyslet tu strukturu a poslat to mezi těch 130 zaregistrovaných a uvidíme, jak se nám to podaří naplnit, třeba do týdne, do 14 dnů. Chci jednou za čas online sdílení, 25 lidí říká, že ano, ta naše představa byla třeba jednou za 3 měsíce se takhle někdy potkat a říci, jak směřujeme k vizi 2024 otevřené dílny v knihovnách, muzeích, galeriích a všude. A máme na to ty 4 roky, jak říká Tomáš, to potom budeme na mapě světa úplně zářit. Tak jestli vás něco k tomu napadá, jak vlastně i po zkušenosti tady s tímto formátem, nakolik to online sdílení je pro vás zajímavé a co byste v tom případě rádi slyšeli. Jestli má někdo k tomu něco? Online fajn, dobře. My si můžeme dát nějaký... jenom Hanko, jestli máš zvuk, tak se klidně připoj. Hanka Šandová. Je ne tak dlouhé, jo. Slibuji, že příště budu kratší. Hanka, ta už to je ten další bod. To asi, Hanko, nemyslíš, že to má být online exkurze. Představa byla, že prostě si řekneme, že setkání září nebo v říjnu tohoto typu bude zaměřeno třeba na tu personální politiku nebo na dramaturgické koncepty nebo na spolupráci se školami, že třeba zvolíme jedno specifické téma, hodíme ho do pléna a zase sezveme lidi, kteří k tomu chtějí mluvit. Tak jo, tak vzhledem k tomu, že se k tomu teďka ozvalo 25 lidí, tak někdy v září, říjen můžeme být ti, kdo to vykopnou, ale kdybyste měli vy z vaší strany pocit, že to potřebujete dříve, tak se toho vůbec nebojte a buďte iniciátory, klidně. Chci dostávat pozvánky na vzdělávací akce. 37 lidí říká, že ano, že nějaké jako informační newslettery o to stojíte. Zase co v takových... Mě by vlastně jako zajímala obecně vaše preference online a offline akce. Já vím, že ta otázka je jako velmi široká, nedá se asi úplně jednoduše zodpovědět, ale jestli byste víc stáli o vzdělávací
formáty, nejenom sdílecí, ale jako jiné v formě online, protože to má nějaké benefity, ale i nevýhody, anebo naopak, jestli ta face-to-face verze je pro vás teďka nějaká preferovanější. Tak jestli tomu někdo se chce vyjádřit. Republiku zasáhl blackout, který vypl veškeré mikrofony. Tomáši, jenom Jana Dvořáková, paní kolegyně, jo, děkuju Lukášovi, skvělá. Jo, tam zase je to asi podmíněno tím, že fakta lze sdílet bez, paní doktorka Horová, fakta lze sdílet bez face-to-face, ale diskuze ne. Jo, jako mám tomu rozumět, takže diskuze je složitější tady v tom distančním prostředí pro vás. Dobře. Stejně ale tady k tomuto bodu chci dostávat pozvánky na vzdělávací akce, takže tady v republice jsou nějaké zavedené kanály, kam se vkládají knihovnické akce a vzdělávací. A asi ta naše ambice není to případně dublovat, ale jenom spíš jako to vytahovat. Jakože v tom množství třeba jako říkat, tady tyto věci jsou zaměřené nebo v sobě mají věci týkající se digitálních dílen, makerspace, podpora kreativity skrze technologie, nebo to, co vlastně ukazovala Veronika z prototypku, že tam to mají posunuté až té podpoře podnikavosti a dělání děr do plyšáků s cílem, aby ty děcka jako vlastně zkoušely zpracovat s nějakým materiálem. Dobře. Chci sdílené lekce a tutoriály byla 4. To možná tam bylo 39 z 41. Tam se to dá rozdělit na tu kategorii, co třeba prezentoval Tomáš Mejzlík, že jsou to ty jako hotové lekce ukázané s tím, co tady s tím jako nástrojem dělat. A zároveň, anebo jsou to ty procesní věci, jako mít třeba zpracovaný knihovní řád s ohledem na bezpečnost a dílnu. Tam zase je asi potřeba, aby tam byla ta ochota některých z vás, kteří už jste v tom pokročili, abyste ty věci pouštěli mezi ostatní. Nebo je tam ještě nějaká jiná potřeba tady v tom, když jste to jakoby zaklikávali, co jste si pod tím představovali? Přátelé, já bych nechtěl vlastně vyčerpat vaše mentální kapacity, abych jako pokračovat ve výčtu. My ty data máme, my s nimi nějak pracovat budeme. Máme ty z vás, kteří jste vyplnili ten dotazník, tak na vás máme i jako specifické maily jako s tou specifickou potřebou, tak to dokážeme nějakým způsobem segmentovat. A ještě než se rozloučíme, tak jsme měli ještě jednu takovou drobnou aktivitku, na ne ledolamku na začátek, ale ukončovací aktivitku. Já poprosím Natálii, jestli by mohla dát poslední mentý tohoto setkání do chatu. A to by měla být škála priorit. Takže když si představíte, že v knihovně tu dílnu už budujete nebo budete budovat, tak na co musíte upřít tu pozornost? S tím, že ta prosba je, abyste se nad tím zkusili opravdu přemýšlet, jako, že všechno má největší prioritu, jako, že potřebujete mít skvělý personál, hodně peněz, skvělý prostor, ale my bychom potřebovali pak jako třeba vidět, no potřebovali. Mohlo by být zajímavé si tady tak jako teďka naklikat, když tam musíte dát tu prioritu, musíte to řadit, tak jak to je. Jenom Natálie, jste tady? Ano, je to v chatu. Je to včetně, já neskroluji, pardon, omlouvám se. Hodně. Dobře.
Tak jo, tak je to Menti kód 6172.00. Tak pojďme to prosím ještě úplně poslední 3 minutovka naklikat. A já potom nasdílím výsledky, to bude jako závěrečné prezentace. Pokud by vás ještě něco napadalo v závěrečných minutách, co byste chtěli teďka podotknout nebo zhrnout, tak dávám k dispozici mikrofon a prostor. Případně to napište Elišce nebo ještě do toho formuláře můžete dopisovat. Já předpokládám, že tak do týdne my jsme mohli poslat ten hromadný mail s těmi materiály a podklady a že pokud to všechno půjde dobře, že bychom se zase na podzim mohli ozvat s nějakou aktivitou. S tím, že si dobře pamatuju, tak Polička říkala, že v srpnu 5.8. mají roboty a krávy verze pro odvážné. Jo, děkuju Hance. Dobře, tak vy klikáte a já jdu hledat, kde to nasdílet. Já už vidím první výsledky, za pár okamžiků je uvidíte i vy. S tím, že v tuto chvíli vede, co? Dobrý marketing vede. Je to tak? Je to tak. 2,3. Je stíhán aktivní komunitou Kutilů, teď se to posunuje, nadšení knihovníci se dostávají z 3,1 na 2,9. Jo, teďka ještě vlastně důležité, že jste dobře pochopili ty škály. My jsme se zatáhli, diskutovali, jak to máme nastavit, aby to bylo čitelné, s tím, že, jako, že co má nejvyšší a nejnižší prioritu. Jo. My když jsme vlastně tuto aktivitu zařazovali, tak spíš jsme se jak snažili si říct, co by mohly být ty témata, které by vás do budoucna mohly zajímat. To znamená, jakým způsobem pracovat s motivací a s kompetencemi knihovníků, jak to vlastně jako dělat, aby to v knihovně mělo nějaký prostor a zároveň to bylo součástí těch hodnot a služeb, co knihovna teď dělá, jak získávat ty finanční zdroje a mít peníze nejenom na pořízení, ale i na údržbu a na nějaký materiál, případně na obnovu, aby se jako jednorázově neutratilo 200, 300, 400, 500 tisíc a pak nebyl filament nebo nebylo na opravy, což by znamenalo, že ty věci by tam někde stály, to znamená vůbec jako tu cenotvorbu a finanční udržitelnost, jak aktivizovat tu komunitu, jak pracovat s těmi lidmi, kteří tam někde venku jsou, a buď jsou to učitelé nějakých předmětů, nebo jsou tam z nějakých firem, nebo jsou to studenti střední škol a gymnázií, kteří jako přirozeně tady těm aktivitám by mohli inklinovat. A vlastně někteří kolegové z knihoven o tom mluvili, že vlastně dokáží lektorsky zapojit i třeba gymnazisty z třeťáku, čtvrťáku. Jakým způsobem to brandovat a vytvářet tomu teda nějaký marketing a jak to říkat tomu vedení. A jak to jí zároveň jako vysvětlovat, že tady ty nové služby nezabíjí ty staré služby, aby to zároveň nebylo vnímáno, že knihovna není pro staré a že tady jako jedeme na nějakém obláčku, znamená, jak tomu vytvořit nějaký jako komunikační strategii, jakým způsobem to znamená to zajímavé aktivity, že jestli je to, že tam jenom jako ty věci máme a necháváme to dělat jako otevřenou věc, o čem mluvila Hanka z Poličky, že vlastně i ten koncept tam je, že tam ty věci jsou, je tam ten vstřícný odborný personál, který je potom schopen ty věci dovysvětlit, ale je to hodně dáno i na aktivitě těch samotných, co tam přijdou, versus něco jako kroužek. To znamená věc, která jde buď do výuky a děcka tam chodí v rámci výuky nebo v odpoledních hodinách jako něco rozšiřujícího. Jakou věc tam musí být podpora města, jestli ta politika a advokacie je tam důležitá, jakou to má vazbu při dělání rozpočtu, jak spolupracovat se školami a nejenom se základními, ale případně i se středními, jak to případně napojit na ty jejich polytechnické učebny, které už oni v některých těch
těch jejich kabinetech a dílnách mají a jak to navázat. A zároveň asi téma, jakou to má podporu vedení knihovny v nějakých koncepcích a strategických dokumentech a toho, kdy říká, ano, ty Petře, Marie, ve svém úvazku to na 0,1, 0,2, 0,3 dělej a omez tyto věci a pojďme teďka ty věci nějakým způsobem strukturovat nebo restrukturalizovat. Tak jo, tak kdo nakonec, co tady nejvíc vyhrálo? Marketing. Vyhrálo to asi, to je špatné slovo, má největší prioritu. Dámy a pánové, posledních 9 minut a já jsem vyčerpán a podle počtu účastníků 75 to vypadá, že křivka je klesající. Pokud nikdo z vás nic nemá, tak já poprosím Elišku, aby to uzavřela. Eliško, prosím. Zavírám. Tap, tap, case closed. Děkuji moc všem, kdo jste přijeli naše pozvání, kdo jste mluvili, kdo jste se účastnili chatu. Vlastně už nemám moc co dodat. Do týdne se vám pokusíme poslat všechny materiály, všechny podklady a všechny další informace a budeme se těšit zase někdy na viděnou a budeme se těšit na viděnou ve vašich dílnách a přejeme vám, ať se vám v jejich přípravě a v jejich provozu daří. Takže ještě tady možná budou chvilku skákat nějaký komentáře, tak to možná hnedka úplně nezrušíme, ale v každém případě se loučíme, mějte se krásně, hezký zbytek dnešního dne. Mějte se, na viděnou. Amen.